milionů, bych si paráda. Konečně mám svoje BMXko. Pořád budu nahazovat speedboardy, mám jich teda už extrémně velký množství, ale od teďka, když mám tenhle bajkos, který samozřejmě i na freestyle, no klasicky v růžové, to zařídila máma, není se čemu divit, ale budu jezdit i na kole. Já vím, mý OG fanoušci věděli, že už jsem kolo měl, ale to bylo s tím nosičem takový to nubácký, ale tohle mi každý bude závidět. Díky, nube. Zase nemluvíš. No nic, nube, ještě bych toho zkoušel a to tak, že to sjedu tady ze schodů. Juhu, tak já jsem to mají po zadním kole. To je fakt koleso na freestyle. Hele, nube, já si myslím, že ideální. Já to koleso beru a díky moc, že jsi mi ho sestavil. Já si myslím, že jsem jeho první zákazník tady v tomhle shopu a to už tady má otevřeně ani nevím, jak dlouho. Jungle si, zkus to otestovat ještě takhle. Však jsem to testoval na schodech, jak mám ještě udělat freestyle? A pak ještě třeba takhle. Jak? Že narazím do zdi nebo co? Zkus to jumpnout dolů. Ty jo, ale to není špatný nápad. Hele, Rube, tak díky moc za bajkos a já jedu. Juhu! A normálně to vydrželo. Tak tohle kolo je parádní. Teďka bych samozřejmě řekl, že nahazuju ultra rychlej speed mod, ale já nemusím. Já si nahazuju ultra rychlej šlapací kolovej speed mod. Počkej, to je asi to stejný. No nevadí, jedeme. Tohle je fakt paráda. Teďka si jdu pochlubit mámě, co mám za novej bajkos. Mami, mám to nový kolo. Nubex mi ho sestavil a je naprosto perfektní. Sice bych změnil barvu, ale přežiju to. No paráda, kolik teda stálo? A sakra, mami, já jsem zapomněl zaplatit. Nedal jsem mu za to nic. Ach jo, to je klasický noob, on vždycky zapomíná. No mami, tak bychom to asi měli zaplatit, ne? On na to makal už několik měsíců. Nezaplatil, doufám, že už jede zpátky. Ale žongli, tomu se říká easy money, chápeš? Zdarma kolo, ani jsme neplatili. Hlavně, pšt, nikomu to neříkej. Mami, já jsem super hrdina, já na tyhle podvody nejsem, takže sedáme do auta a jdeme mu to zacálovat. No, šmej do trapli, no dobře, tak jo, jdu nastartovat můj Jungle s mama car. Stejně mám extrémní radost, že má teda nový bike, začíná léto, tak si ho chci pořádně užít. Jungle, když to teda ale půjdeme zaplatit, tak se stavíme jak Vietnamcovi, on tam má zrovna slevy ve večerce. No dobře, máme klidně, počkej, mami, kudy ješ? No, s kratkou k Vietnamcovi, to... Ty nevíš, kde on má večerku? Co, jaký Vietnamec? Žádný Vietnamec tady přece není v Brookhavenu. Tancuj, tancuj, vykrucaj, vykrucaj. To je paráda tančící Jungle s mamaka, juhu. Mami, a jinak jsi normální? Normální jsem nebyla, už ani nepamatuju. Jdu ti ukázat tu večerku. No mami, tak mě pojď ukázat, kde teda ten Vietnamec je, protože fakt jako nevím, že by tady v Brookhavenu byl nějaký vietnamský shopík. Jungle, ty si tady hodně nevoznáš, hlavně jsi skrytý mi šampion. Tady, open, co to je? Jungle, tady ta jeho vietnamská nora. Cože? To jsem tady vůbec neviděl, fakt doma je otevřeno. Co to? To je nějaký nový obchodní středisko? Nazarek, Vietnamče, my jdeme na nákup. Dobrý den, já pro vás samozřejmě velká sleva. Já hodně fajně mít oblečení, nějaká balonka a samozřejmě dárkový box. No jistě, Jungle, jsi chtěl dárkový box? Ty krásu, mami, mám to tady teda totálně najetý. Tady se normálně rozjíždějí vietnamský tržiště. Jo, Jungle, mají to všechno ve slevách, musíme to tady pokoupit. A dobře, no, tak chvíli tady strávíme nakupováním, ale potom musíme dát ty peníze tomu noobovi. Ach, ale jinak je krásný den, měl bych si dát prášek. Ach, tak, sakra, ty prášky mi došly, musím okamžitě do lékárny, nebo bude problém. Na dobrý den, přejete si? Jedny nůbový prášky, ale rychle. Na je mi líto, ale ty nám zrovna došly, přijďte třeba zítra. Zítra, už, bude, pozdě. Pozdě, pozdě. Slyšíš, zítra už bude pozdě. Ne, Jungle, jsme tady, autíčko jsem dala dokupy. Počkej v autě, já to zatím zacáluju. Tak jo, mami, ještě jednou řekni Nubovi, že mu moc krát děkuju. No já jsem zatím teda totálně překvapený, co je tady v Brookhavenu za novinky. Nube, Nube, a co sakra, jak to vypadáš? Ne, co se děje, Junglesová mámo, o čem to mluvíš? Ty krásu, Nube, ty máš nějaký nový hlas, ty jsi nechal. Jo, něco takovýho. Hele, Nube, přišla jsem ti zaplatit za to koleso. Hodně dobrý, chtěla jsem to zatajit, ale Jungle to tak nechal. Tak co už, tady máš ten cash? No, peníze. Ty se mi samozřejmě hoděj. Hodně si nemůžu zvyknout, jak Nub mluví, to je hodně divný. A co máš tamhle? Co to se znamená, kdo je v té klici? No, tohle jsi neměla vidět. Ach jo, tak kde je ta máma, už tady čekám snad, já nevím, jak dlouho se tam zase vykecává. Doufám, že Nubí zase nenabaluje. Co to sakra, mami?
Ne, mami, jsi v pohodě? Mami! Ne, mami! Mami, to snad ne? Co se tam stalo? Nube? Počkej, jak to vypadá? Teďka nemám čas to řešit, musím ji rychle zalít do nemocnice. Vypadá to, že jsi zlomila ruku, však jí má úplně vykřivenou. Neboj, mami, pomoc už je na cestě. Nebo spíš já běžím rychle do nemocnice, protože než by přijala záchranka, tak bys to nemusela přežít. Rychle! Tak jo, přemýšlej, Jonko, si přemýšlej, co se tady vlastně stalo? Máma šla Nubovi zaplatit kolo a potom sletěla? To přece nedává smysl. Nevíš si ale, děsí ten jeho obličej. No, jak se tak na mě divně koukal. Třeba to byla jenom schoda náhod a máma fakt jenom spadla. Jonglesy, tvoje máma momentálně je v umělém spánku. Nevypadá to moc dobře. Ne. Jako viděl jsem, jak tam skočila toho placáka. Chudák máma. Můžeš za ní? Bohužel mi líto. Jak říkám, je v umělém spánku a musí odpočívat. Dobře, tak děkuji, doktore. Postarejte se o ní. Ach jo, co se to dneska stalo? Začalo to tak v klidu, když jsme objevili větamce a najednou budu prostě omrknout Nuba. Co se to děje? Protože mám takový podezření, že jí skopnul Nubex. Tak a omrkneme tě, Nube, co tam děláš? S tím to vypadá všechno v pohodě. Nub se tady prochází a vypadá to jako jeho normální den, jo. Já nevím. Dokonce má ten jeho hodný obličej. Budeme asi muset počkat, ale proč to budu sledovat? Už se jednou stalo, že měl nějaký zlej obličej a dělal fakt špatné věci. A tamhle se děje co? Ují, tati, to je paráda. Sranda. Jen si hraj, holčičko. A jenom taťka s dcerou. A je pěkný, že využívají tady ty houpačky, jsou fakt mega cool v Brookhavenu. Počkat, Noob se posouvá, kam to jde? Tady má to golfový vozítko. Počkej, co to zase se zamotá? Co? To je fakt ňouma. Nasedl do káry? Kam to má namířeno? Dobrý, tak asi někam odjel, někam na vejlet. Je to divný, ale radši počkám tady, protože se to stalo u něj doma, takže si myslím, že tam bude něco nebezpečného. Už tady čekám asi 2 hodiny, kde je ten Nubex? Už jede, super. Tak, co plánuješ? Jakože upřímně čekal jsem, že třeba bude mít sebou zbraně nebo něco. To vypadá, že šel jenom někam na výlet a zase jde zpátky. Všechno totálně bez problému. Ne, tati, a já teďka půjdu asi jinam. Jo, bych si hrát, tatínek zatím vyřeší telefony. To je paráda, juhu! Zajímavé. No nic, všechno vypadá v pohodě. Nubek chtěl asi domů, tamhle si hraje nějaká holčička. Asi bude nejlepší, když prostě povalím domů, no. Co už, ještě se stavím v kavárně a potom se budu muset postarat o domácnost, než se vrátí máma. Asi nějakou klouzla z toho balkónu, to se stává. Chudák máma. Co to sakra? Anešku, kde seš? Anešku, kde je moje dítě? Někdo mi asi unesl dítě. Halo, pomozte mi. Co to? Počkej, ne, když jsem to děcko před chvíli viděl. Počkej, ne. Pane, co se děje? Ne, že bych vás nějak sledoval, ale před chvilkou jsem ho viděl. Taky jsem ho před chvíli viděl. Šlo tam někam k silnici. Najednou je fuč. Co? Tohle začíná být ještě víc podezřelý. Počkej, jak to, že tam Noob a má zase nějaký divný obličej? Já nevím, vypadá to, že Noob je fakt nějaký divný. Jestli se tady ztratilo děcko, tak určitě velký podezřelý je Nubex. Jediná možnost je, jak zjistit, kde je to ztracený děcko, že půjdu za ním a zeptám se ho, jestli o tom něco neví. Však jsme kámoši, nevím, co se s ním teďka děje. Před chvíli mi dal sestavený kolo a teďka je úplně jiný. No tak, Noobe, dělej, otevři. No, co chceš, Junglesy? Ty krásu, Noobe, jak to mluvíš? Potřebuješ prostě něco, nebo co tu děláš? Tohle je ještě divnější, než jsem si myslel. Hele, ztratilo si tady děcko, nevíš o tom něco? Před chvíli si hrálo venku a najednou je fuč. Ne, že bych to na tebe nějak sváděl, ale jsi docela podezřelej. Zmlkni. Co? On normálně zamknul. Hej, Noobe, počkej. On se na mě vykašlal? Ty krásu, to fakt normálně vypadá, jak kdyby něco tajil. No a nebo je na mě asi uražený. To je možná spíš jako. To děcko se asi prostě jenom někde zaběhlo a já si myslím, že za to může Noob. Ale místo toho je na mě asi uražený. Půjdu se stavit do nemocnice za mámou, jestli je už v pohodě. Mami. Ale ne, nevypadá to s ní fakt vůbec dobře. Ach jo, budu tady čekat do té doby, než se mamka zregeneruje. Doufám, že bude fakt v pohodě. No dobře, už je nebaví čekat. Vydržel jsem to tady asi 5 minut. Pustím si něco na televizi. Přináším vám děsivé zprávy z města Brookhaven. V našem městě se začaly ztrácet děti. Jde už o 2 případy a začíná to být podezřelé. Starosta varuje všechny rodiče, ať si dávají bedlivý pozor, kde mají svoje děti. O případu vás samozřejmě budeme dále informovat. Počkej, už 2 děti? To začíná být fakt extrémně podezřelý. Pořád si myslím, že je to Noob, ale třeba to bude nějaký úchyl, který unáší děcka. To samozřejmě zjistím. Doufám, když jsem super hrdina. Tak, když už. Oh ne, Alžobar, dělej. Tak zatáhni. Koukám, že Junglesova máma ještě odpočívá, tak ji v klidu nechám. Ty jo, tak tohle bylo těsný. No dobře, nemám tady co dělat, ale potřebuji se mámy zeptat, co se teda stalo. Začíná se tady totiž něco dít a trošku mi přijde, že se to vymyká kontrole. Mami, co Noob? Co to řekla? Takže za to jako všechno může Noob? Nebo co jsem takhle měl chápat?
džungli. No super, zaměřím se určitě na Nuba, protože je extrémně podezřelej. Jestli v Brookhavenu si tady ztrácejí děcka, tak mám docela dobrý nápad, jak přijít na to, kdo to dělá. Jenom budu potřebovat děcko, no. Nemá tady někdo děcko navíc? Počkat, já vím, kdo by se rád zbavil děcka. Teďka se doufám, že to klapne. Tak, Danglesy, halo. Juhu, to je sranda, haha. Ach, no, kdo mi to se utrhuje tady? Co jsi skáčeš, smrade? Ale jestli to takhle půjde dál, tak ti zase nechám kopat bazén. Tati, ale ono to je fakt zábava. To mě ale těžce nezajímá. Říkám, že tady budeš makat, jestli budeš dělat bordel. Juhu. No, už mi ten smrad trošku jako leze na nervy. Ach jo, proč já zrovna musím být děcko? Au! Ještě jsem kvůli tobě spadl, smrade! Co se tady děje? A promiň, tačko! Ahoj, hele, Danglesy, koukám, že tady těžce nezvládáš výchovu dítěte. No a divíš se, tohle není děcko, hlavně to je ďábel. Já nevím, mi vypadá hodně, jenom možná bys ho někdy mohl pustit ven, je prostě hyperaktivní, jako každý děcko. Já bych ho spíš zavřel do klece, to by možná pomohlo, ne? Hele, když už mluvíme o té kleci, jo, nepůjčil bys mě Luigi, jo? Řádí tady totiž nějaký únosce děti a já potřebuji zjistit, kdo to je. Počkej, o čem to sakra mluví, že bych ti jako půjčil svoje děcko, aby ho někdo jiný unesl? Ty se zase zbláznil, ne? Si musím toho únosce prostě zastavit a tohle je jediná možnost. Dělám si srandu, brácho. Budu extrémně rád, když se toho smrada zbavíš. Klidně už ho nevracej zpátky. Hej Luigi, tady Strejda Jungles vymyslel parádní výlet. Já fakt, Strejdo, tak výborný. Já se hrozně těším, už nechci být doma. Vidíš to, Danglesy, nechce být doma. To je právě ono. Neotravuj Junglesy a zbav se mě toho smrada. Já jdu pařit Roblox. A celé já. Dobře, brácho, díky moc za Luigi, jo. A teďka uvidíme, kdo je teda ten únosce. A co budeme teda dělat, Strejdo Junglesy? Nejprve přestaň házet tím míčem, však je to nebezpečný. Hele, půjdeme si někam hrát, jo. Určitě máš rád nějaký dětský hřiště. Já vím, že je to divný a nemám děcko nechávat takhle samotný, ale musím nějak nalákat toho únosce. Junglesova máma už je ready. Mě nezastaví žádná zubená ruka ani noha. A moje hlava je úplně v pořádku. No dobře, tady je v pořádku, ale už jsem ready. Kdo se pomstit? Ale až za 5 minut. Ještě si chvilku skrupnu. Takže Luigi Míre, tady máš dětský hřiště, budeme tady skákat, jumpovat, jo, a já si tady chvilku odpočnu, jo, co ty na to? Rozdělám klidně tady deku, no a prostě užívej. Strejdo Junglesy, ty jsi skvělý, juhu. No dobrý, tak užívej si to a já tady zatím na tebe počkám, hraj si. Je to blbý, ale teďka bych se měl pomaličku jako vytratit, protože za chvíli určitě ten únos se tady někde a už nás sleduje. Ne, to je paráda, Strejdo Junglesy, abych si dal nějakou zmrzku. No jasnačka, hele, počkej tady a já zatím zmrzku donesu. No a potom teda vymyslíme ten plán, jo? No, můj plán je úplně bez problémů, to je super. Teďka budu nesu zmrzku a potom... Ne, co to? Sakra, ten únos se mě předběhl. Já jsem tam dotáhl Luigiho a on je jako furt. A sakra, Luigi byl moje jediná návrada, já jsem v háji. To mi jako fakt teďka unesl Luigiho a po únosci není žádná stopa. Sakra. Proč se zase Noob dívá z okna? Vždycky, když se tady něco stane nebo se ztratí děcko, tak vždycky stojí na balkoně a celý to sleduje. Dangles mě zabije. Co budu dělat? No dobře, asi se za ní musím stavit a říct, co se stalo. Ježišmarja. Hele, Danglesy, já jsem fakt totální trouba a ztratil jsem ti děcko. Asi ho unesli a já jsem si vůbec nevšiml, kdo ho unesl. Počkej, Junglesy, to mi jako teďka chceš říct, že moje děcko bylo unesené a už možná nikdy se nevrátí? Je to tak? Je mi to fakt líto, omlouvám se, bráško. Konečně, povedlo se. Yes, teď už budu jenom s Marshmallownkem. Co to blbne, ztratilo se ti děcko? Až tohle zjistí Marshmallownek, tak seš mrtvý ještě dřív než já. A sakra, to máš pravdu. Junglesy, okamžitě ho padej najít. Já v tom nemám prsty, já chci hrát Roblox, takže dělej sakra. Jak dohraju Roblox, tak ať je tady. No, to jsem si přesně myslel, takže jsem se ještě tady natropil nějaký problémy. Jak mám teďka lesy na další děcko? Ztrácej si tady pořád děti, no a za chvíli bude dětí nedostatek. Tohle bylo prostě jediná věc, co mě napadla, kde sehnat děcko. Tak. Dobrý den. Já mám takovou divnou otázku, jo, ale potřeba bych si tady koupit nějaký malý děcko. Co to meleš? Já koupit děcko, tohle není obchod. Vypadni odsud. Ale tamhle zrovna nějaký malý děcko. Je? No tak omlouvám se, no. Asi si říkáte, co to mám za vozidlo. No, únosovský vozidlo, že jo? Protože co udělám teďka? No, to by se asi jako nemělo dělat, ale je to na ochranu Brookhavenu. Hlavně už nechci, aby se ztráceli další děcka. Paní vychovatelko, jdu si hrát ven. Jo, klidně. Konečně můžu vyhrát Snakea. Tak. Jo, to je paráda. Au, zabil jsem si zadek. Juhu, juhu. A skluzajda. Tak. Hele, mladíku, nechtěl bys náhodou zmrzku zdarma? Tohle vždycky funguje. A jo, tohle skluzajda.
zavka stejně nefunguje, je úplně trapná. Hele, tak na sedně dáme si zmrzku spolu, co? Paní vychovatelka nic nezjistí, jo, hnedka jsme zpátky. Vy jste hrozně hodnej pán. No já vím. Proč jste zamkl? No to je jenom tak, že jo, abys mi nevypadl za jízdy. Chápu, dobře. Tak jo. Já už bych chtěl radši asi pryč, mě se to tady nelíbí. No dobře, tak klidně běž, vypustíme návradu a tečka. Tohle je přesně plán džunglosový mámy. Kdo jiný by tohle vymyslel? Učím se od ní rychle. Ne, dobře, vypadnu odsud, ale nejprve. Ty kráso, tady jsou houpačky. To ve školce nemáme. Tak jo, to děcko si hraje. Počkám tady a teď budu bedlivě dávat pozor, aby se fakt už nestratilo. Chudák Luigi, to jsem totálně pohnojil. 360. Fuha, ty úplně se mi motá hlava. Hehehe, půjdeš se mnou, smrade. A čem tam mluvíte, pane? Jsem na zmrzce. Už nejseš. Na, pomoc, unesli mě. Wait, počkej, cože? To byl fakt Nubex. Já jsem viděl, že on v tom má určitě prsty. Měl bych ho zastavit, ale zrovna vbíhá k sobě domů, musím to promyslet. Tak jo, přemýšlej, Nubex bydlí tady. Mohl bych se tam teoreticky probugnout. To samozřejmě nepůjde ze spodu, protože je úplně v nejvyšším patře tady tohle hotelu. Ale je tady samozřejmě způsob z téhle strany. No ale to už Nub zná, protože jsem to udělal hodněkrát, takže by to chtělo jiný plán. Takže už konečně bych mohl otestovat svůj nový prototyp, zatím to není oskoušený. A to je nový způsob, jak se dostávat někomu do domu. Jdeme toho zkoušet. Prostě zavinu Květnamcovi, má ještě otevřeno a koupím od něj jednu specialitu. Dobrý den, vy být asi můj oblíbený zákazník. Ale já bych potřeboval koupit tady tenhle dárek. A co by s ním chtěl dělat? Hele, pošlete ho prosím přímo na adresu Nuba, tady máte. Není problém, vy být můj nejoblíbenější zákazník. Tak a teďka se budou dít věci. Halo, je tady Noob? Co chceš? Přišel vám tady zásilka, tenhle dárek. No dobře, vezmu si ho. Kolik stojí? Tohle bude za 100 robuxů, pane, je to velká zásilka. Těžká, když jsem to vytáhl nahoru. Jo, dobře, chápu. No, co to sakra, nestřílejte? S Bohem. Ahoj. A drobný synek. zajímavý dáreček. Tak dobrý, dárek položím tady, ten si za chvilku rozbalím. Nechápu, kdo by mě může být rád, ale dobře. A zatím si pustím televizku. A to je relax, pohoda. Všechno jde přesně podle plánu. Jo, nechal jsem se zabalit. Tohle je nový speciální způsob, jak se k někomu dostat do baráku, ale co je tohle? Neviděla náhodou tohle máma a potom jí schválně Noob schodil z toho balkónu? To by dávalo smysl. Já už tady nechci mít pomoc. Proč jsme tady v kleci? A proč jsem tady s tím medvědem? Já jsem Luigi, nech mě být. Kéž by nám někdo pomohl. Hej, nebojte se, záchrana přichází. Wow, ty krásu, tady nějak kluská podlaha. Au. Tak tohle byl pěkně trapný příchod. Hele, dáme si to ještě jednou, jo? Tak, zadělej se. A teďka, nebojte se, záchrana přichází. No jak nás asi chceš odsud dostat? Jsme úplně namytlený. Ale nebojte, určitě vás jako dostanu. Jenom ještě nevím jak. Jestli je Noob teďka v obyváku, což jakoby, jo, je tam, je tam. Hele, počkejte tady, oběhnu to. No a prostě vás odsud dostanu speciálním probugem. Jsem extrémně rád, že teda vyšel můj nový plán a teďka už tam jenom poslat děcka. Rozdělej to. Tak. Tak jo, a všichni teďka za mnou a utíkejte tady tím spacákem. Díky, stej do džunglesy. Jo, paráda, utíkám. Tak, děcka, všichni utíkejte ven. Tak, super. A počkat, a co bude s váma? Je mi líto, ale super hrdinové nikdy takhle neutíkaj. Takže oddělávám spacák a jdu zastavit Nooba. To jsem si mohl myslet. Zase ty džunglesy. Hele, Noobe, několik měsíců, možná i půl roku, jsi byl extrémně hodnej Noobex. Možná i rok. A teďka si začal unášet děcka, proč to dělal? Promiň, ale to ti nemůžu vyzradit. No dobře, došly mi prášky. A už asi další nebudou. A Noobe, nestřílej. Promiň, džunglesy, to není nic osobního, ale musíme to ukončit. Volám tady džunglesovou mámu. A sakra, já jsem to přejela. Počkat, volám tady někdo džungle. Sakra, co s tím mám teďka dělat? Mami, ona už je v pohodě. Nezdržuj džunglesy, chci tě zastřelit. Dobrý, počkej, to jak rakule točí. Zase jdu dolů, ať sakra. Dobře, ještě pojď a se střelí mi. To je moje šance. Mami, rychle, dělej. Mama mi zachránila život, protože tady rychle zaměstnala Nooba. Dolů a zdrhej. Takže Noobexy, okamžitě se sklidněme. Ach jo, proč pořád jezdím dolů? No, tohle není dobrý. Asi opravdu čas odsud zmizet. To bych taky mohl jít sedět, když unáším děcka. A když si tak říkám, měl bych zlikvidovat jeho auto, protože určitě bude chtít zdrhnout. Na to auto ani nemákneš, slyšíš? Co to sakra? Vypadnu odsud. Myslím, že tady už jsem úkol splnil. No super, ano, půjíždí. Já tady nemám žádný vozidlo. Vozidlo tu nemáš, ale co takhle třeba helikoptér? Mami, normálně bych to neřekl, ale přišla jsi přesně včas a dokonce mi pomůžeš. Na sedej, dostaneme toho žlutýho šmejda. Mami, stíháme ho. Neboj, máme lepší rychlost než on. Ty kraso, kam to má namířeno? Vypadá to, jak kdybych chtěl zdrou z Brughavenu. Jungle, šek ho naplivé.
Johnny, to vypadá, že fakt chce zdrhnout. Mami, teďka se vymoural, dobrý. Tady přistaneme a dostaneme u Šmejda. Nikdy nedostanete, slyšíte? To ještě uvidíme, Šmejdičku. Co to sakra, mami, on je nahoře. Johnny, teďka už nám neuteče, hihi. Tak, Nube, a teďka vysvětluj, proč unášíš děti v Brookhavenu. Johnny, už jsem tady, počkej, já chci taky. Dělej, mami. Tak, Nube, vysvětluj, proč unášíš děcka v Brookhavenu. Mami, to už jsem říkal. Aha. To už bohužel nikdy nezjistíte. Takže se tu mějte a s Bohem. Co to sakra to jumpoval? Nube, on vyskočil z mapy. Tak to asi vybavené. Nubek se odkrágloval. Ach jo, já jsem měl Nuba tak rád, když mě dělal před chvílí kolo. Tohle nevypadá dobře. Džungli, jdeme domů, aspoň jsme zachránili ty děcka. V podstatě jsem je zachránil já, ale dobře. Tak jo, Danglosy, už jsi online? Napoj se na mě, potřebujeme si konečně spolu zapařit. Mama není doma, ty taky nikoho nemáš doma a konečně si to tady spolu rozjedeme. Džungli, já mám takový problém. Já jsem zapomněl heslo, nebo já nevím. Nemůžu se tam přihlásit na ten blbej Roblox. A to je takový to klasické ověřování, musíš tam trefovat ty zvířátka nebo nějaký ty jejich pozice. To mě vždycky štve. No dobrý, už to mám, bracho, tak to jdeme rozjet. No konečně, paráda, tak jo, napoj se na mě a konečně bratrský duo na Robloxu, jedeme. Jo, počkej, mě teďka došlo, já jsem zapomněl na toho blbýho Luigiho, on je ve školce. A ty jsi jako měl vyzvednout nebo co? Jo, občas ho tam dává, abych měl čas na paření, víš co? Jo, počkej, já nechodí nahoru do školy, co dělá ve školce? To jsem vymyslel perfektně, nechal jsem ho prostě propadnout a chodí do školky, abych se o něj nemusel starat. Ano, nic. Počkej, já to jako všechno, tak jako jestli ho musíš vyzvednout, tak ho vyzvedni. Jo, si nevidíš, že mám teďka hrozně moc práce. Nemůžeš ho vyzvednout ty, já to tady zatím dodělám. Pane bože, no dobře, aspoň budu jednou super strejda a vyzvednu ho teda. Tak jo, zatím si to tady dopař a já volím pro Luigiho. Doufám, že se aspoň pamatuju, kde je školka. Tak, tudy. Stop, tohle už začíná být ale divný, protože ještě než jsem šel k Danglosovi, tak jsem přesně viděl tady tu dodávku, jak mě sledovala. To asi nic nebude, prostě tady stojí jenom nějaká dodávka. Valím si pro koleso, no protože já jsem si mohl půjčit od Danglose káru. No to je jedno, vezmu si prostě bajkec a valím pro Luigiho. No tak, dobrý, vezmeme tady hezky pozadím. Co to sakra? Mě malem normálně srazil. Co to je za šaška? Takový agresivní. Počkej, ještě ženu. Kdybych měl speed mod a nešetřil si tady nožky na kole, jak bys viděl, jak bych tě doběhl a propleskal. Teď to znělo trošku jak Dangles. No nic, hele, povalím teda do školky, potom hezky Luigiho vezmu tady na nosič a balíme zpátky. Taky by se na nás mohl Luigi napojit a hráli bychom Roblox ve třech. To by byla paráda. Na, pomoci, co děláte? Pomozte mi! Tady někdo driftuje! Pomoc! Tak, jsem tady! Dobrý den, paní, já jsem si. Jo, vy tady spíte při pracovní době. No, já vás nebudu rušit, jenom jsem si přišel pro Luigiho. Zmlátili mě, odnesl mě všechny děcka, asi 10 dětí je pryč. Počkej, jak to myslíte? Já si jdu ale jenom pro Luigiho, ne proti 10 děcek. Toho máte? Myslíš toho růžového medvěda? Toho bral jako první. Co to sakra? Říkám si, že je ta školka nějaká prázdná. A nevíte, kam šel, anebo co to bylo? Já nevím, přijela nějaká bílá dodávka. Naházeli tam. Počkat, bílá dodávka? Tu jsem dneska ráno viděl a už dvakrát dokonce. A třeba to bude schoda náhod, i když skoro mě srazila. Takže někdo unesl děcka. Trošku mi to připomíná minulou situaci, kdy Nuboy přeskočilo, ale Nub přece nežije, je půl Nuboy. No nic, musím okamžitě za Danglesem. A to mě tady jako takhle necháte ležet? Ach jo, no dobře, počkejte. A děkuju, počkej, kam mě to nesete? No kam asi, když vás tady nemůžu jen tak nechat ležet, tak to musíme vyřešit takhle. Já tak. Já jsem myslel, že zavoláš záchranku. Omlouvám se, paní, ale na to já nemám čas, protože musím rychle zachránit nebo spíš informovat o celou Joe, který byl unešený. Nacházím se na druhé straně Brookhavenu, to je extrémní dálka. Mama je tamhle a Dangles bydlí někde až tam. Co znamená, že nahodím? Mně se nechce. Prostě jak super hrdina asi někdy musí odpočinout. Dneska prostě nenahodím speedboat a víte co? Zavolám si Taxána. Tak kde je? Už tady čekám půl hodiny. Taxi, stůjte! Ježiš, teď jsem si nabořil auto. Já se mluvám, pane taxikáři, ale potřebuji nahodit rychlej taxikářský speedboat. No, bohužel to já neumím. No, tak aspoň ten normální slow taxikářský. Ježišmarja, to bude doba, teď jdeme úplně jak s hnojem. To víte, nejsem placený za rychlou jízdu. No samozřejmě, že bych vám připlatil, ale to by fanoušci museli dát lajky. No dobře, tak když to zandají, tak to zrychlím. Tak to tam zandávejte. O, ty kráso, jak na to šlápl. Oh man. No vidíš, když umíš připlatit. Ha, tak. A jsme na místě. Jo, děkuju, pane taxikáři, tohle bylo fakt výživný. Moc krát děkuju. Jo, nemáš za co, čau. Teďka jsem se ale poblil. No dobrý, měl bych okamžitě říct Danglesovi, co se děje. Já se trošku bojím, že mě zabije, ale já za nic nemůžu. No, co je, brácho? Počkej, kde máš jako Luigiho? Kde je můj syn? No, právě Danglesy, to je ten problém. No, ještě než jsem se stihl dostat do školky, tak mě předehnala nějaká šílená dodávka, která mě mimochodem sledovala už od té doby, co jsem vyšel z baráku a asi ho unesla. Počkej, jakože Luigi je zase unesla.
odešenej. Dangle se asi to tak bude, hrozně mi to mrzí. Ty kráso, dnešek snad nemůže být lepší. Nejenom, že jsem dneska získal Titanic v Pet Simulátoru, ale ještě mě ten sprat nebude otravovat. Ach jo, dnešek je normálně, to je lepší, než vyhrát jackpot. No, Dangle se je super a teďka si zase uvědom, co na to asi řekne Marshmallownek. Ale to nevím, ale brácho, úplně cítím tu pohodu. Jak mě prostě nikdo neotravuje, ach jo. A počkat, já jsem mu říkal, že mi bude kopat bazén. Kdo mě teďka vykope bazén? Ale na mě se nekoukej, hlavně bychom stejně měli zachránit ty unešený děcka. Unesl asi 10 děcek. No dobře, počkej, já se jenom něco ověřím. No hoj Marshmallowku, chtěl jsem se tě zeptat. Jenom taková jako otázečka, kdyby se náhodou Luigi ztratil nebo byl unešený, je to problém? No tak to víš, že Dangle samozřejmě. Jo, to je v pohodě. Ne, jenom bych tě odpraskla a potom bych tvojí mrkvu utopila a ještě tu bych kopla z Brookhavenu. Jo, chápu. No dobrý, musím ho okamžitě najít, jinak jsem mrtvej. OK, není problém, brácho. Já vůbec nevím, kde začít. No dobře, zeptám se mámy. No proč jako mámy? Myslíš, že nám Junglesova máma pomůže? Hele, brácho, máma mě vždycky pomůže. Okamžitě valíme za mámou. Paráda, kámo. Jo, tak hlavně, ať to tady nikdo nezjistí. Nejlepší nebezpečný doupě, který jsem tak mohl najít. No a co to děláte? Tačka Dangle si pro vás přijde. No tak to teda těžce pochybuju. No, Dangle si já nevím. A nebuď Dangle si, mama nám určitě pomůže. Tak, hele, mami, máme problém. Danglesovi unesli děcko. No co já s tím? Mám, teď mě toho Luigi Míra ještě ani nepředstavil. No divíš se, teď je celý růžovej, ty bys si ho vystavila tady doma. No, děl by se mi suvenýrek tu, jo? Hele, mami, nezdržuj, Danglesovýho syna unesli a ještě nějakých dalších 10 děcek, musíme je zachránit. No a proč to dáš mě? Mě je potom úplný prd. Žež, mami, ještě jednou říkám, je to Danglesovo děcko, nevíš, co máme dělat? No co by, zavolejte poliše, ty si o to postará, jak kdyby ne, tak si do toho vloží maminka a to už bude něco. No dobře, Junglesy, než zkusíme ty poliše, ne? OK, nejprve teda zkusíme nahlásit, počkej. Já si myslím, že nám nebudou věřit, protože Nubek se považovaný za mrtvý, jo, takže nevím, jestli to vůbec budou chtít řešit. Tak jo, nejprve poslechneme mamu. Pane policisto, chceme nahlásit únos dítěte, nebo spíš 10 dětí. A já mám takový tušení, že to by udělal určitě Nub, sice jsem ho tady v Brookhavenu ještě neviděl, ale myslím si, že to je určitě on, protože už s tím měl zkušenosti, že unášel děcka. Jo, dokonce i moje, což byla paráda. Nub, počkejte, podívám se na to. To není možný, bohužel nemáme ho ani v systému. Mám tady napsaný úmrtí. No já vím, já to taky nechápu, ale asi musí být naživu. No bohužel, pánové, takovou vám prostě nepomůžu. Jestli je pořešovaný jako mrtvej, tak pro nás vlastně neexistuje. No super, Danglesy, takže jsme na to sami. No ještě Junglesova máma, brácho. No tak to by nám teda pomohla. Hele, víte co, já ho tady aspoň vyvěsím a kdybyste ho viděli, tak to hlaste. No a komu bych to jako měl hlásit? Já nevím, třeba Junglesový mámě, ta bez tak na vás má kontakt. No dobře, kdybych ho náhodou viděl, tak zvolám Junglesový mámě, ale jestli je po něm, tak stejně nevím, co tady řešíme. Tak a teďka proč do mé laboratoře? Co, do jaké laboratoře? Já nikam nechci. Tvůj problém. Neboj se, budeš tam mít kamaráda. Za chvíli donesu další. Takže pane Poliši, když tak, takhle vypadá Nubex. Jo, ale už běžte. Ach jo, tohle je fakt super. Musíme se asi vámi zeptat na nějaký lepší způsob, protože tohle nám vůbec nepomohlo. Junglesy, vidíš to taky? No a co jako Junglesy? To je ta dodávka, kterou jsem viděl ráno. Ta mě skoro srazila, ta mě sledovala a ta bys tak unesla ty děcka. Tak jo, tak bychom ho měli odkrágovat. Ne, počkej, já mu běhnu do cesty a ty mu nadběhni. Takže volavka. Přesně tak, akce volavka, jdeme na to. Dobře, Junglesy, obíhám to. Tak. Dobrý, Dangle už obíhá a teďka já. Hej, pane, stůjte! Už ani krok vám říkám. Tak hezky zůstaňte v klidu a vylezte z auta. Ten nám trošku podezřelý, že unášíte děcka. Hezky otevřete kufr, jestli tam náhodou nemáte nějaký děcko. Počkat, o čem to mluvíte? Já tady čekám na nákup. Však jsem u obchodu. Já dodávám suroviny. A to by mohl říct každý. V klidu vylezte a my to omrkneme. Banzaj! Brácho, se mnou to ani nehlo. Pane bože, ty ani neumíš zastavit vozidlo. Tak sorry, ale bál jsem se o svoje auto, že se rozbíjí. No. Bože, to je víc a víc nubácky. Prosím vás, můžete vylíst? No dobře, ale upřímně fakt nevím, co po mně chcete. No a co teďka, ty šmejde? Už si vzpomínáš na něco? Ne, počkejte, nestřílejte, tak jsem to nemyslel. Klasický Dangles. Hele, já teďka přimouřím oči, protože jsem super hrdina a tohle nikdy nesmím vidět, jo. Takže já se jdu zatím projít třeba do obchodu a ty se ho zeptej, jestli neví nějaký info. Tak co ho viděl s mýho medvídka růžovýho? O čem to mluvíte? Já jsem fakt žádnýho medvěda neviděl. No takže jsi vzal tu káru. Tahle bílá kára totiž patřila určitě někomu jinému. Klop to. No dobře, dneska mi ji prodal, ale v nic víc nevím. Dělej, řekni aspoň, kde se nachází, potřebujeme ho okamžitě chytnout. Ale to já bohužel vůbec nevím, jenom vím, že hodně času tráví vždycky v restauraci, to je všechno, co vím. No dobře, díky.
Počkej, proč vystřelil? Dangle si, co ty jsi odbouchl? No, tak pro jistotu, aby mu to nevyzvonil, že jo? Nikdy nevíš. Ne, vůbec si to neudělal pro radost, že ne? Ne, to vůbec, říkám, aby mu to nevyzvonil, jedeme. Ach jo, chudák pán, do tohohle by se super hrdina vůbec neměl namáčet. Prý hodně času tráví v restauraci, ale to nám asi moc nepomůže. Počkej, jestli tráví hodně času v restauraci, tak mě něco suprovýho napadlo. Ach jo, to zase bude konina, že? No, ale suprová. Hele, Jogl, si projeli jsme za všechny restaurace. No, ale počkej, jestli jsme všechny projeli, tak to znamená, že určitě chodí do téhle. No a taky to znamená, že teďka konečně musíš nahodit ten oblek. Počkej, jaký oblek? O tom jsme se vůbec nebavili. No, já jsem ti to Danglesi schválně neříkal, protože bys do toho určitě nešel, ale když už jsme tady, no, musí se převlít za totální batole. Cože, já jsem se zapřísal, že už nechci být nikdy děcko. Není nějaký jiný způsob. Ne, Danglesi bohužel není. Ještě bych mohl já, ale já už vůbec nechci. Takže dělej. Tak tohle je epický, tyjo. Tohle nám přece nikdy nemůže sežrat, všech seš úplně přerostlej. Ach jo, už teďka jsi mrtvej, Jungle, si slyšíš? Všechno vypadá úplně jak ten Michelin, tyjo. No dobrý, hele, já odjíždím a doufám, že ti teda ten podezřelej unese. Počkej, já mám být jako unešenej, to jsme si ale nedomluvili. Však minule bylo tvoje děcko a teďka budeš ty, to ti se vadit nebude. Tak, já se pojedu někam schovat. Jsem na speciálním stanovišti, kde mě doufám vůbec neuvidí. A teďka jenom na ní počkat. Dangle se tady mám krásně na mužce, ale počkej, co? Omen, oh, počkej, to má úplně jiný obličej. To není nupné, kdo to je? Mě to hrozně bolí krk, kámo. Hej, co chceš, Šašku? No ahoj, nechceš koupit něco na jídlo? Mám docela dost peněz. Hele, já nevím, já tady čekám na počkej, jo, dal bych si něco. Není to nahodu on? Ne, tak pojď dovnitř a určitě si něco dobrýho dáme. Tak jo, paráda, kámo, hnedka jdu dovnitř. Tam si něco drahýho, že jo? No dobrý, vypadá to teda, že jdu dovnitř. Měl bych se sníknout někam blíž, aby mě neutekli. Jestli se unes Danglese, tak mě zajímá hlavně, jak ho unese, když nepřijel ani žádným vozidlem. Teďka mě napadlo, jestli ho chce pozvat na nějaký jídlo, tak co když je otrávený? To mě taky mohlo dojít, sakra. Mám ty krásu, ty dolů, ty jsou výborný. No, oh, kdybych měl taky peněz, jak ty, kámo, tak si je dám každý den. Jo, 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 dobrou chuť. No, směj se úplně divně teda. No, já se ještě dám. Ach jo, pozdě. Danglese cpe jak nějaký zvíře. No, tak doufám, že to teda není otrávený. Ty krásu, ty koboly jsou nějaký, co to, ty jsou nějaký divný. Co do toho dal, sakra? Nějaká divná mouka. Tak, a jsi jenom můj. Potřeboval jsem poslední dítě a je to celý kompletní. Co to, sakra? Teď tam nemůžu vtrhnout. Je mi to líto, Danglese, ale musím vás sledovat, protože potřebuji, kam ho zatáhne. Tohle není dobrý. Pojď hezky k tatínkovi. Já to takhle ale nemůžu nechat. Prostě tam vtrhnout. Víte co? Okamžitě puste. Danglese, kde jsou? Co to? Nějaký zadní východ? To jsem neměl v plánu. Dělej, kde jsou? Kde jsou? Já je prostě nevidím. Kudy šli? Já tudy. Vidím je, kam to valej? Měl bych je okamžitě sledovat. Tudy. Hlavně nesmím ztratit, teď neunese Danglese a zase bych byl úplně na začátku. Tak, vezmu to tady parkourem, abych je dohnal. Kde jsou teďka? No, ahoj, tebe už taky chytli. Jo, a přijde pro další, asi chce svoji školku. Ne, on má horší plán. O hodně horší. A pomoc, doufám, že pro mě přijde tačka. No super, a stalo se to, co jsem si přesně myslel. Nevím, kde jsou, ale naštěstí jsem extrémně chytrá hlava a máme spojený s Danglesem mobily. Takže prostě jednoduše není problém se podívat, kde se nachází. Já se nacházím tady u policejní stanice a Dangles. Co? Ty krásu, to vypadá šíleně. Ty zatáhl do nějakého. To vypadá jak nějaký bezdomovecký. Tam by nikoho nikdy nenapadlo vstoupit, jo. Totálně dobrý ukryt. Musím okamžitě tam. Ale sám potřebuju pomoc. Dobře, rychle zavinu za mámou, jestli mi nepomůže, protože když teďka nemám Danglese parťáka, tak to sám určitě nezvládnu. Už si ani nepamatuju, když jsem se starala tady o rostlinky. No je sucho, musím se hezky starat. Mami, nech tady toho blbýho zalívání, musíme rychle zachránit Danglese. Vím, kde přesně je, jenom byl návnada a unesli ho. No a co já s tím, džungli? Teď se mě nechci zapojovat do každý akce. Já už jsem stará paní a jim hodně popcorn, denně pokoj. Mami, co? Já to sám ale nezvládnu. Když asi budu muset, nemůžu do všeho tát mámu. Víš co, džungli? Kdyby šlo do tujo, tak mi prostě zavolej, nebo ať mi dá někdo vědět. Dobře, mami, dal jsem kontakt aj na policii a budou ti volat, kdyby viděli nuba. Pořád nevím, jestli ten podezřelý je noob, nebo kdo to vlastně je, protože vypadal totálně divně. Co to měl na obličeji? Jak já miluji svoji práci. Co to, sakra? Děláš si srandu? Počkej, však to je přesně on? Oni snad měli pravdu, nebo co? Dobře, tohle je moje chvíle. Zvedni to, no tak zvedni to. No halo, tady Jungle se máma, co se děje? Dobrý den, měl jsem vám zavolat, kdybych viděl nějakého nuba. Zrovna jsem viděl, jak proběhl kolem mě. A co to, sakra? A co s tím já mám dělat? Jungle říkal, že vám mám zavolat a že s tím něco uděláte. Jo, no tak to nevím, ale dobře. A to Jungle zrovna odešel. Je čas na maminku. Do akce. Tak. A hezky padej dolů. Rychle by to nešlo, nebo co? O nebože. Tak a mám to. Je to kompletní. No, tati, jsi v pořádku? Jo, ale si dopamatuj si. Nikdy nejezd do nuty od někoho cizího. Tati, však to je
No, to je taky nevím, že jo, ale tak pro jistotu si to zapamatuju, jo? Sakra, ten kluk je nějaký chytrej. Vy jste nás přišel zachránit? Hele, upřímně, jsem ve stejným hnoji jako vy. Vůbec vám nemůžu pomoct a nevím, jestli se odsud dostaneme. Možná už teďka jsme mrtví. To zdáte, já nechci umřít. No paráda, ještě tady budu poslouchat bulení malých smradů. To mi tak chybělo. Tak jo, sice jsem tady musel projít skoro všema křoviskama a lesama, ale podle mobilní lokace by to mělo být právě tam. Počkej, to by asi odpovídalo. Teď to je úplně totální bezdomovický ghetto. Ty krásu, tamhle dokonce hořej sudy. Dobrá tedy. Škoda, že nejsem ozbrojený. Nemám vůbec žádný zbraně. Jediný co, tak samozřejmě super schopnosti. Nejprve se tam musím nějak jednoduše dostat. Ach jo, Danglesej, kvůli tobě se musím namočit. Nebo spíš kvůli Luigimu. Co tady máme? Co to? Zrovna si tamhle sedl. Někoho čipici má skoro jako noob, ale jinak, já nevím, je nějak divně oblečený. Není to třeba nějaký jeho dvojče? To samozřejmě zjistíme, ale teďka si musím nějak proplížit kolem něj. Tady to moc nevypadá na probuk, ale spíš hezky na pěkný jumpík, tak. Oh, dobrý, mám to. Teďka tudy, vezmu to zkratkou takhle. Tak, dobrý. Tak, jestli se nemýlím, tak tady by to doufám mělo. Co to? Chceš to nejde otevřít? Ale. Já jsem věděl, že si někdo přijde pro ty smraďochy. No sakra, a jsem v konci. Hele, dobře, ty jsi něco jako Zoro tajemná tvář, ale než ti budeš tí zastřelit, nechci si sundat tu masku, abych věděl, s kým mám tu čest. Tohle si nebudeš čekat, ale dobře. Já jsem to celou dobu říkal, že je to nů. Proč bych jako měl být překvapený podle té chůze, podle všeho? To bylo jasný, že jsi to ty. To jsme nemuseli celou dobu chodit kolem horké kaše. A hnedka jsme se mohli jako domluvit. Proč ji unášíš? Teď jsi tady zavřel dokonce do skryté místnosti. Proč? Nic z toho se nemuselo stát, kdyby mi nedošly prášky. Teďka jediný, jak můžu ty prášky získat, je, když to udělám z těch unešených děcek. Jo, tak to už dává smysl. Takže ty jsi celou dobu unášel děcka, aby si s tou patou udělal prášky. Ty krásu, co to je za šílenost? To musí být nějaký teda special prášky, co? To už se bohužel nedozvíš. Řekni s Bohem. A co to? To je jako fakt můj konec? Ach jo, to mě jako Nubex fakt teďka zastřelí. Tak tohle bylo těsný. Hej, Junglesy, co se tady děje? Junglesy, okamžitě se schovají, ten šílenec po nás střílí. A rychle na střechu. Počkej, já jsem tam nechal Luigiho. Co? Tak to tam rychle za ním zavři. Ha, dobrý pokus. Ale jestli nechcete přijít do toho svýho růžovýho medvídka, tak hezky sejdete dolů. Ha, to jsou odl, ten medvěd mi je jedno. Není ti, Junglesy, jedno, však to je tvoje děcko. A jo, tak mi není jedno, tak my se asi vzdáváme. Jo, jo, vzdáváme se. Yeah, kam to asi maminka letí, co? Záchraně se blíží. Ježiši, hlavně nechte ty děcka jít, jo? A vem si nube nás. Hlupáci, teďka vás máme hezky všechny pohromadě. No nic, Danglesy, ale aspoň jsme se snažili to tady nějak zachránit. Jsem upřímně nečekal, že ten dub fakt bude žít. A myslím si, že tohle je naše asi poslední chvilka, než nás ten šílenec odpráskne. Co to sakra? Volá tady někdo! No nebudu to zdržovat, padáme dolů! Jochoho! Postavila jsem to i na zadní vybavené! Hej, děcka, kdo si dá popcorn? Prý jsou tady děti! Halo! Ty krásou, aby! Tak tohle strá... To jsem teda nečekal! To víš, vybavené! Se mi dneska jak nechtělo, ale nakonec jsem to tady vybavila zase já! Jako nechci to říkat, ale díky Junglesovi mámě jsme to vyřešili! Díky moc, mami! Už od začátku jsme ti říkali, jak nám pomůžeš! A je to! Jo, konečně! Jsem zachráněnej, paráda! Tati, už konečně představíš té babičce! Zapadni sakra tam, kde jsi byl, ty smrade! A neotravuj, nevidíš, že tady máme nějakou práci? Ach jo, zase starý dobrý tačka, no, tak já jdu zpátky do té džuzny. No ale snad ty jednou představíte, teď se ale postaráme o tu Nubexe. Jo, to se neboj, mami, už semka jede policie. Tak, jdeme hezky, Nube. Já se pomstím, pomstím se. To je fakt divný, jak mluvíš, ale pojď, vybral jsem ti slušnou celu, tady. Dívej se, jednička. No, hodně štěstí, měj se. Já se pomstím, slyšíte, pomstím se, pomstím se. No a taky si koupíte Junglesův merch samozřejmě. Já to je paráda, Džungli, už jsem ti říkala, že jsem ta nejlepší maminka na světě. Ne, mami, to si mi nikdy neříkala a popravdě nevím, jestli to je jakoby úplně pravda. No, takže budeš mít zoraka, to tady ty blbý keci. Měl jsem říct, že jsem zlatá maminka. Tak a jdeme si pro něj, tentokrát nám neunikne. A sakra, Džungli, slyšel si to? Ne, mami, jsou tady zase vojáci. Přemýšlej, mami, co teďka? Džungli, jako vždy, však už to máme nacvičený. Dobře, mami, zabav vojáky a já se jdu schovat. Ale dobrý den, pánu. Můžete mi vysvětlit, co tady chcete? No, hele, Junglesova mámo. Konec těch šaškáren. Přišli jsme si pro Junglese. O je pro jakýho Junglese? Já o ničem nevím. Takže to chcete pozlím nebo co? Hele, Larry, uklidni se, takhle zase nemůžeme násilím. Mě to nezajímá, je to jediná osoba, kterou jsme ještě nedostali do armády. Tady mě určitě hledat nebudou, už jsou to asi 2 měsíce, co mě chtějí narukovat do armády. Ale já prostě nepůjdu, jsem superhrdina a ne žádný bojovník, válečník a voják. Já tohle prostě dělat nebudu. Takže Junglesova mámo, říkáme vám to naposledy. Potom vtrhneme do baráku. Podepte mi můj ctěnej zadek, nic toho nedostanete.
je? Dávej extrémní pozor, protože tohle je poslední den, kdy si můžeš objednat můj limitovaný merch a hlavně zdarma tuhle limitovanou podepsanou kartičku. Neváhej na Real Geeku. Ty krása, to máma jede docela bomby. Ještě, že to máme všechno tak dobře sehraný. No, když už se o tom tak bavíme. Já jsem si zabouchla klíče a už se nedostanu dovnitř. A že čunglího stejně nedostanete. No, mám toho dost. Jdeme dovnitř. Jestli mi potrháš růžovou fasádu, jak tě zabiju, šmejde. No, už to mám plný zuby. Jungles prostě půjde do armády. Tak. Tak já se ti to budou docela zostra. No nic, měl bych zdrhnout. Jakmile vtrhnou do baráku, tak to vezmu bační oklikou. No prostě, už to mám nasvičený, protože už jsou tady asi po 10. nebo po 20. a vždycky se vyprchnul. Tak jdeme. Tak, beru si levý křídlo, ty jsi vem pravý. Dobře, šéfe. Kde seš, Junglesy? Čistý, čistý, všechno je tady čistý. No, to mi neříkej. Kam se poděl? Takže jsou momentálně u nás v baráku, což je samozřejmě hezky zaměstná. No, jen škoda tamhle toho hlídače. Džungli, nezdržuj si a prchej, sakra. Teď to vezmu hezky bokem, tak jumpuj to a přímo na kopec. A mějte se, trapáci. Ale ne. Šéfe, myslím, že ho vidím. O čem to mluvíš? Hej, stůj, Junglesy, vidíme tě. A teďka bych chtěl vzít okamžitě nohy na ramena. Dělej to, ty. Tak jo, běhnu rychle do města, tam je určitě okamžitě ztratím. Nahazuju ultra rychlej speedboat. Ale jaký? Protivojenský. Nahazuju protivojenský speedboat, jedeme. Tak já se s váma zase loučím, vojáčci, moc jsme si nepopovídali. Je to škoda, no. Rychle nasedat, nasedat. Musíme ho chytnout. Na to ho nechytnete, on má speedboat. Mějte se, šmejdi. Tak okamžitě jdeme, chytneme ho. No, máma Michal si nepustí Netflix, tohle je každodenní rutina. Rozlížíte se na všechny strany, někde tady je. Jo, byl jsem přesně tady. Koukám, že hezky odjíždějí, což je samozřejmě super. No já to vezmu samozřejmě zpátky, je to naprosto easy. Takže jsem je poslal hezky na falešnou stopu, já jdu hezky domů a dokoukáme s mámou ten seriál. Jak já to miluju. Na džungli, tak co? Ale máme, že to ještě řešíš, já nechápu, že už to dávno nevzdali. Já si jak říkám, tebe já do armády, to by byla škoda. No já si myslím, mami. Mami, neslyšíš náhodou něco? Džungli, není to ta televize? Já nevím, mně to přijde, jak kdyby... Já fakt normálně slyším, Junglesy, a teďka se vzdej. Co to? Helikoptéra? No, tak to jsme úplně v háji, mami. Džungli, prchej! Mami, jak mám teďka asi utéct? Nahoru nemůžu, že jo, tam je ta helikoptéra. Musím asi spodem, ale ne. Tak, Junglesy, tohle je tvoje konečná. No dobře, hlavně nestřílejte. Půjdu teda, i když se mi nechce a proti své vůli se teda přihlásím do armády. To na mě museli poslat hammer a ještě k tomu vrtulník, aby mě dostali. No, jsem prostě superhrdina. To jako půjdu do nějakých maskáčových tepláků a nebudu nosit svoje krásné superhrdinské oblečení. Já nechci. Ach jo, Džungli, nakonec tě napliti, šmejdi, no, neprošlo nám to. Na to tam vydržíš. Na mě dávej bacha na mydlo ve sprše. Co? Jaký mydlo ve sprše? Mami, o čem to mluvíš? Neboj, to poznáš, Džungli. Armáda je armáda. Touto zelený mozky dávej si bacha. Centrálou, dostali jsme ho. Vezeme ho na základnu. Tak kde jsou sakra ty líný kůže? Nastup! Jo, už běžíme, seržante. Už jsem tady. Podplukovník Stedman, pane. Hlásím se do služby. Dobře, zařaď se. Děkuji, pane. Tak, moji vojáci. Nechybí náhodou někdo? No, ještě chybí Jungles, ne? Je nás tady nějak málo. No, to je ten šašek, co chtěl zdrát před armádou. Já se to můžu vyprnout. Kde je? Dobře se spí tady na těch žíněnkách. Jungles, si děláš si srandu, co to jako má znamenat? Pardon, seržante, já se omlouvám. Mě se tady hrozně dobře spí. Máma mě vždycky budí nějakýma blbostma. Hlavně celý večer huláká televize a tady. Krásný ticho, teda jenom když neodpalujete rakety. Okamžitě se zařaď, vojine, už máš být dávno v nástupu. Já se omlouvám, pane. Ježíš Maria, to je teda den. Tak já se hoši, koukám, že nakupujete ve stejném obchodě. Co to veleš, sakra, tady jsi v armádě. Okamžitě se veš převléc. Počkat, já to nesundám. Všechno je moje super hrdinské oblečení. Díky tomu budete mít minimálně plus 2 skill v boji. Říkám, převleč se, sakra, nebo budeš cvičný terč. No super, no dobře. Já jsem říkal, že do té armády nechci. Pane bože, já se pobliju, jak to vypadám. Totálně nubácký Jungles. No, ale aspoň teda ladím s ostatníma. Výborně, pánové, momentálně jsme kompletní. Ano, seržante. Ano, seržante, pardon, já se ještě učím. Ten Jungles je prostě neschopný. Víš co,
půjdeš jako první. Kam půjdu první? Jako už domů za mámou? Slyšeli jste to? Prý za mámou, mamánek. No a co, jako však jasný bydlím? Ty se zítřka nedožiješ, chlapče. No tak víte co, seržante, já vám klidně ukážu, že to zvládu. Počkat, co to je? To mám takhle jako obíhat, překážková dráha? Ty hlupáku, to musíš přeskakovat a do akce. Výcvik začal už dávno. Dobře, tak tady to nejprve teda přeskáču. Tak, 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 makej, makej, jump, mám to, super. Seržante, dostanu nějakou medaili nebo něco? Jakou medaili? Nevidíš, jak ostatní makaj. Dáš si to hezky ještě stokrát. Cože stokrát? Tak já se do tolika ani počítat neumím, no dobře. Nahodím asi nějaký trenažerní speedball, nebo já nevím. Seržante, já už jsem úplně vyřízený. Můžu už jít domů? Jak to myslíš domů? Upsal ses nám na 2 roky. Počkej, co? Já si myslím, že tohle je něco jako tábor. Že na týden a potom půjdu za mámou. Ne na 2 roky. No nic, koukám, že to s tebe musíme dostat. Běž na tréninkový místo číslo 2. Co? Počkej, a to je co? My budeme opíkat párky. Hustý, ty kráso. Chlapci, teďka vám Jungles ukáže, jak si nepodpálit zadek. To je formálně dost důležité. Seržante, co mám dělat? Kde jsou nějaký tyčky na opalování? Budeš skákat ze strany na stranu a přitom nesmíš chytnout. Seržante, to je easy, ježišmarja, jsem super hrdina, teda bejvalej. Skákat ze strany na stranu přes tyhle ohnivý sudy, to je úplně lehký. Co to sakra? Seržante, já hořím, uhaste mě, pane bože. Ten idiot byl hořlavý přímo do muničního skladu. Ach jo, celý nám to odpálil. Čím teďka budeme střílet? Budu muset dát vědět generálnímu středisku, ať nám dovezou další munici. Já se omlouvám, seržante, to tak trošku to tam blaflo, ale žiju, to je důležitý, ne? To je asi ta největší smůla. Vojáci, pohov. No, konečně. Konečně si odpočineme. Jo, dobrý, takže máme pauzu. Nejradši bych si lehnul, ale to máme bez tak zakázaný. Tohle je prý začátek úplně celého tréninku. Jestli tady budu hnít 2 roky, tak to bude naprostý peklo. Tady Junglesova máma, halo. No vojáci, slyšíte to, co to jako je? Seržant si zrovna odskočil, ale jako plukovník se o to postarám. No, zrovna ty nějaký zelený gumákos, to chceš? Dobrý den, paní, co si přejete? Donesla jsem Junglimu svačinku, určitě mu vyhládlo. To doufám, nemyslíte vážně, tady jste v armádě. Žádný svačinky nejsou povolený, Jungles bude jíst jenom to, co má. No tak to je hodně nuda, super, pustíte mi už dovnitř? To snad nemyslí vážně, normální mamánek, však to říkám. Za trest Jungles spíš dostane hladovku. A vy ho co to okamžitě vypadněte. A máma tak hodná, že normálně tady na mě místě je donesla mě svačinu. A já nedostanu ani kousek, super. No já to samozřejmě nevzdám, hej, Jungle, donesla jsem ti svačinku. Plukovníku, můžu si na chvilku odskočit, já potřebuji čůrat. Dobře, já doufám, že ta ženská vypadla. Klidně si odskoč. Dobrý, to je přímo moje šance se dostat k mámě. Hele, slyšel jsi to? Půj totální mamánek. Počkej, s ním budeme na pokoji sami, ten dostane. Všichni mě tady nemají rádi a vlastně nevím proč, máma se tady u mě hezky stará. Ahoj, mami, ty jsi donesla nějakou luxusní svačinku. No jasně, Jungle, a nikomu to neříkej. Mami, ty jsi zlatá hrancle a dokonce i Fantu. Jungle, to je Pepsi Cola. Děláš si srandu, mami, víš, že mám přeci rád Fantu a ty mi doneseš Pepsi Colu. Co to tady je? Co to sakra, co to má znamenat? Plukovníku, co to je? No chlapci, nabídněte si, donesla jsem vám taky. Tohle je armáda. No to mě těžce nezajímá. Když se podívejte, že jsem pro každýho donesla jeden tácek. No takže ještě jednou, tohle je armáda a my tohle jíst nebudeme. My potřebujeme být tvrdý. Mami, dívej se na to, oni to normálně zničili. Nemáš třeba v kapse nějaký ještě tajný hranolky? Tohle už se nedá jíst. No Jungle, mrzí mě to, ale nemám. Teď půjdete před vojenský soud. Ty šmejde, Junglesovou mámu nikdy nedostaneš, slyšíš? Chytněte ji. Počkat, jak to tak rychle přeskočila? Chceme si, že jsem nějaká stará babizna. Já umím věci, mějte se šmejdi. Jungle, svačinu donesu příště. Já za to asi dostanu nějaký trest, že? No počkej, až se vrátí seržant, ten už ti to vymaluje. Ale ne. Takže pánové, střelba. Jo, Jungle, si snaž se. Nebojte se, seržante, budu střílet, co mi zásobník stačí. Ach jo, tady fakt marnej. Ale vezmu klidně tuhle zbraň a počkat, seržante, co se s tím dělá? Tak se dívej na tohle. A všechno do středu, hezky do černýho, teda červenýho. Dobře, seržante, mám tu zbraň, no mi vysvětlete, čím se jakoby střílí, jo? Já jsem to nikdy neměl pořádně v ruce a hlavně, jak se to drží, to mám jako... Oho,
mnou. Seržante, je tohle v manuálu? Já si sám neustřelil s našeho nejlepšího vojáka. No, kdyby byl nejlepší, tak ho asi netrefím, ne? Okamžitě oživte, umělý dýchání, pane bože. Já fakt asi jako na tu střelbu nejsem. Ty jsi fakt příšerný voják, jsi ten nejhorší voják. No a proto jsem před váma utíkal, nechtěl jsem být voják, tak to dopadá. Hele, seržante, já si myslím, že bychom ho měli dát asi na nějaký velící můstek, kde nebude dělat tolik škody. Měl jsem štěstí, že jsi trefil do neprůstřelný vesty, ty blbe. Já se fakt omlouvám, ale ten velící můstek, to zní dobře. Tak jo, Jungle si, všechno ti to vysvětlíme. Ty krásu, tady je dokonce takový ten velký stůl, takový ten konferenční, to se mi líbí. Tady budu pracovat. Jo, do té doby, když se naučí střílet. Ty super, takže máme tady nějaký tlačítka, hustý. Jungle si hlavně. To všechno pomáčkáme, to je klasika. Ty jsi to zmáčkal, děláš si srandu. Zrovna jsem ti chtěl říct, že tohle se používat nesmí. No a řekněte mi prosím, že to je třeba na přivolání jídla nebo něco takového. Tak tohle je konec, jak jsi to mohl udělat? Zrovna si rozpoutal válku. Vy jste takovej vtipálek, to snad není možný. Co se teda stalo? Počkat, a seržante, nedá se to nějak vyřešit? Jestli jsem rozpoutal válku, tak to prostě ukecáme, že jsem ty rakety poslal omylem. Pane bože, všichni vojáci nástup, máme velký problém. Šmarja, ten seržant s tou nadělá. Hele, když teďka všichni teda běží pryč, tak bych se možná mohl tajně sníknout do kuchyňky s jídlem. Já mám fakt hrozný hlad. Mňam, paráda, konečně. Počkej, co to je za hnus? Ty úplná šlichta, tyjo. Ale co mám dělat, mám fakt hrozný hlad. Když se semka máma nedostala, tak si dám aspoň tohle. Počkej, co se tam děje? Oh ne, už je nástup, všichni tam přibíhají. Ale já mám fakt strašný hlad. Rychle sežer to. Seržante, seržante, omlouvám se za zpoždění, už jsem tady. Tak, hele, hoši, nemůžu se tady trošku jako vměstnat? Jungle si, spíš se tady mezi nás. Když vojáci, díky tomu, že tenhle idiot odpalil všechny naše rakety na vedlejší základnu, tak jsme momentálně ve válce. No, super, díky, Jungle si. Jak víte, že jsem tu byl já? Kdo asi jinej? No, to máte pravdu. Teďka jednou z vás vyberu, který pojede se mnou a musíme se s tou základnou zpřátelit, nebo spíš s těma lidma, co z nich zbylo. Já, seržante, já. Takže Jungle samozřejmě padá ze hry, to určitě nechceme a vyberu někoho z vás. Tyjo, co se mi tu děje s břichem, to bude určitě z toho jídla hnus, tyjo. Pardon. Jungle si. Co to je za hnus? Fuj, to se nedá dýchat. Já se omlouvám, to jídlo bylo asi nějaký zkažený. Já nevím, proč tady nemáte nějakou kuchařku. Třeba moje máma vaří fakt dobře. Co to sakra, ty jsi odrovnal všichni naši vojáky. No dobře, tak pojedeš se mnou. Za to můžu vyprdnout. Paráda, hele, seržante, nemůžu řídit. Tak já to fakt ani nemyslí, jedeme. Omlouvám se, vojáci, já jsem tohle nechtěl. Ale seržant už valí provozidlo, tak mi držte palce už, jo, díky. Jsem nevěděl, že v té armádě to bude tak tvrdý. Seržante, vyrážíme za dobrodružstvím. Já si srandu, Jungle, sej, tohle nebezpečná záchranná mise. Oho, no dobře. A kam to jedeme? Jedeme tady do vedlejší základy. Měli bychom být zpřátelení, ale nikdy nevíš. No dobře, seržante. Seržante, proč jsme zastavili? Musíme to omrknout. No, to jsem samozřejmě expert. Podívám se daleko, hledem. Au. Seržante, myslím, že jsem nás prozradil. To jsou oni, co odpalili ty rakety. Dávejte si bacha na ně, hoši. Určitě jsou nebezpeční. Hele, seržante, zdá se mi to, nebo mají technologie úplně z jiného století. Jo, tohle je spíš takový zaostalý kmen, ale jsou hrozně nebezpeční. Nebojte se, šerife, mám tady taky bouchačku a když tak vás kryju. Au. Trefil jsi do nohy, ty blbé. Pardon, šerife. No dobře, tak tam teda půjdeme. Hele, Jungle si, zůstaň tady a kdyby mě nechtěli pustit zpátky, tak jeď okamžitě na základnu. A informuj o tom úplně všechny. Koho mám informovat, když jsem všechny odrovnal prdama? No dobře, šerife, beru. Tak jo, Jungle si, já jdu na to. Pánové, dobře, hele, vzdávám se. Seržant Polonský, k vašim službám. Nechci žádný problémy. No jo, vlastně já po celou dobu říkám šerife a on je to seržant. Měl bych se už asi naučit ty hodnosti, že? Naše četa kvůli vám utrpěla velké ztráty. Jo, přesně tak. My muži tě vezmou do zajetí. To jsem si přesně myslel. A kde máš toho druhýho? No, toho se úplně nestarejte, to je stejně totální lempl. Nejdřív odrovnejte tady seržanta a pak si poraďte s tímhletím troubou. No, když to tak vidím, tak je na čase prchat. To jsou totální blázni. Nejenom, že místo vozidel používá nějaký koně. Dobrý, sedám. Udělám to, co mi seržant řekl, protože jsem samozřejmě teďka voják a musím ho poslouchat. Musím okamžitě kontaktovat centrálu, potřebuje posily nebo něco. Plukovníku, hrozně mě mrzí, to jste fakt jako kvůli mě tady skončil na lůžku. Jo, Jungle si, ale to neřeš, prý jsme v ohrožení. Jo, je to tak, potřeboval bych informovat nejvyšší velitelství, ale nevím, jak se tam mám dostat. Hele, ne, na to říkám, ale Ernie má klíče od stíhačky. To je jediná možnost. Ty krásu, to je nápad. Ernie mě tam zaveze? Ne, Ernie má jenom klíče od ty stíhačky, neumí řídit. No, tak to mi moc nepomůže, já jsem nikdy ale neřídil stíhačku. Hej, Ernie, prý máš klíče od stíhačky. Hele, nutně je potřebuju, musím zachránit celý velitelství. Hele, promiň, Jungle si, ale já ti nevěřím. Nechci ti dát ty klíče. No, super, takže to stojí teďka na
tomhle ňoumovi. On mi ty klíče prostě nechce dát. Hele, co mám udělat pro to, abych ti dokázal, že jsem jeden z vás? No dobře, to zní fajn. Když zvedneš tamhle tu činku nějakým zvláštním způsobem, tak ti budu věřit. Zvláštním způsobem? Kolik tačí? 500 kilo? Děláš si srandu, to je strašně moc. To je půlka tady toho baráku, ne? Neříkal jsi náhodou, že jsi super hrdina. To je pravda. Tak jo, dívej se na tenhle banger. Já, co říkáš na tohle? Backflip s 500 kilama. Kdo tohle zvládne? Tak co? Už mi věříš? Ty kráso, to zní cool. Dobře, dám ti ty klíčky, ale pojď se mnou dolů. Paráda, zvládl jsem to, super. Tak jo, jdem teda do té stíhačky. Nevím, jak se to řídí, ale to se nějak prostě časem naučím. Časem, jak poletím. To zní dobře. Počkej, ale tady přece, tady není ta stíhačka, není na druhé straně. Co to, proč jsi mě tady zamčel? To jsem nějaký vojenský celé. Pustně, jde o život skoro všech vojáků. Emily to, ale prostě ti nevěřím. Budeš tady muset sedět do té doby, než se to vyřeší. No ale to se nevyřeší jinak než válkou, jestli to nezastavím. Měj se. To si dělá srandu, ne? Co tady mám dělat? Musím odsud nějak zmizet. A ještě mám ty střevní potíže. Kdybych ten záchod nějak... Počkej, co to? Tady normálně zbraň na záchodě. Kdo to semka dál? Normálně fagana. Já, dobře, nerad to dělám, ale teďka... Dobrý, otevřel jsem to. Teď už se jenom jdu pro klíčky a letím na to velitelství. Tak, budu dělat to, co mi seržant přikázal. Budu tady hezky cvičit. Nejprve ale od něj musím se na ty klíčky. No, on samozřejmě neví, že jsem se dostal ven. Co budu dělat? Nemůžu odprásknout. Co třeba tohle? Ale sorry, ale potřebuju fakt ty klíče od stíhačky. A jdeme to vohulit. OK, let's go. Tak, jak se to řídí? A co tenhle pedál? Ty krásu, dobrý. Sice jsem odpálil nějakou přátelskou základnu a znepřátel jsem všechny vojáky proti sobě, ale naučil jsem se řídit stíhačku. Tak jo, teďka už jenom letět na nějakou tu základnu. Počkejte, já nemám mapu. Však ten seržant mi neřekl, kam mám letět. Já upřímně vůbec nevím, jak ho mám teďka zachránit. Plán B. Musím letět za jediným člověkem, který mě může pomoct a zachránit celou tuhle situaci. Ach jo, to je život bez džunglího. No co se mi stýská, no? Au, au, mami! A co to sakra, džungli, co tady děláš? Hele, mami, potřebuju tvoji pomoc a to okamžitě. Já mám takovou radost, konečně parkuješ jako já. To je tak roztomilý. Mami, to teď neřeš. Zbyly tady jenom kola. Jo, mami, to je přesně moje práce, nebo spíš tvoje. Musíme rychle zachránit mami jak seržanta a zachránit celý velitelství. Jak to uděláme? Džungli, řekni mi, jak ti vojáci vypadají. Hele, mami, nevím, jsou jak z nějakého úplně jiného století, jsou po zuby ozbrojení, hlavně zatkne našeho seržanta a fakt nevím, co s něma. Říkáš z jiného století? Tak to bude hračka. Mami, a myslíš, že tohle přesně vyjde? No, tak 50 na 50. 50 na 50? A co je to druhých 50? No, že oba umřeme, ale ta zábava za to stojí, džungli, jdeme. Nenešme jít si. Dotáhla jsem toho dalšího vojáka, co jste hledali. No, paráda. Tak na tohle si smrstem, ten vypadá zajímavě. Chceš ho zastřelit ty nebo já? No, klidně ty, já mám jedno oko šejdrem. Tak, hni se, švejde. Teďka jako fakt vstupujeme do nebezpečné základny. Klidu, mám to pod kontrolou. Tak, kolik mi za něj dáte? Ty mě jako prodáš? Promiň, džungli, neber to osobně. Tohle je zrada od mámy. Hele, jsi hrozně pěkná, tak dám ti 1000 robuxů a ještě bych tě rád požádal o ruku. O, krásný pane, asi to přijmu. Rád bych vás, ohni. A co? Rád bych vás teda požádal o ruku. Ježiš, to jsem hrozně moc ráda, pane. Takže, hej, já. Božka, co to sakra? Švejde! Vzdávám se, vzdávám se! Nezájem, šmejde! Ale mami, chtěli jsme jenom zachránit seržanta, nevystřílej tady celou základnu! No počkej ještě! Tak! Ach jo, mami! Nerada ti to říkám, džungli, seržant je bez tak někde mrtvý! Asi se stanu generálem! Mami, jak to myslíš? No přeci takhle! Takže chlapci, vítá vás nový seržant! Džungl se mu máma, to snad ne! No džungl se jaká to vlastně valíme! Hele, chtěl bych ti představit brutální obchod. No dobře, neobjevil jsem ho já, objevil ho máma, ale tady prostě Vietnamec, totální randál. No a co tam bude dělat? Au, otevři se, nás tady prankuje, ne? No tak samozřejmě zaprvé se tam dají koupit super věci, ale my jdeme po pokladu, nebo spíš k mapě k pokladu. Jak se říct, džungl si, co to meleš? Hele, Vietnamec má vždycky všechno a já už si hrozně dlouho přeju, aby jsme našli nějaký poklad a dneska se nám to splní. No tak si... Dobrý den, můj oblíbený zákazník, co vy si přát? Ty krásu, koukám, že to je trošku upgradeoval ten obchodek. Hele, pane Vietnamče, já a tady můj kamarád Jamie bychom chtěli nějakou mapu pokladu, máte něco? A omluvte mě, hnedka jsem zpátky. Tak, hopla. Co to, Jungle, si to šel?
Já nevím, asi někam do skladu. Jsem nevěděl, že tam má taky jakou místnost. Tak, já už být zpátky. Mám pro vás super nabídka. Ty jsou fakt jako něco našel. Tak povídej, povídej, přeháněj. Máme si vzít lopaty nebo nějakou hledačku kovu, povídej. Nic nebude potřeba. Tady být plán ke skrytému tunelu. Vez přesně k pokladu. Ty krasu, tak tohle snadější, než si myslíme. Haha. Já prosím, mě se to nezdá, proč by si tam jako nezašel sám? Já nevím, tak třeba má asi hodně práce, ne? A počkat, tunel. Jak tady víte o nějakých skrytých tunelech v Brookhavenu? My ve Vietnamu kopat hodně tunelů za války. A jo, vlastně válka ve Vietnamu. No dobře, děkuji teda za tu mapu a mrkneme se tam, když tak vám potom dáme podíl. Já s tím počítat, děkuji. Tak jo, GB, utratili jsme momentálně 100 Robuxů, ale ze 100 Robuxů můžeme vydělat klidně 10 milionů. Tak protože mě má rád, já jsem jeho nejlepší zákazník, však sám to říkal, slyšel jsi to? No já teda nevím, co bude teda dál? Ty kraso, však já vím přesně, kde to je, mapa k pokladu, super! Hele, já si se hlavně připrav psychicky, protože za chvíli budeme milionáři. Teďka je určitě důležitý to, že musíme sehnat sváču, bez jídla ani ránu, kdybychom tam třeba nějak uvízli. Cože? Jak uvízli? Já tam asi nejdu. Ježíš, neboj posera, to bude v klidu. Ty si běž pro sváču, já půjdu za mámou, udělám mě určitě chleba s paštikou a sejdeme se přímo tady. Ach jo. Taky, Jamie, za půl hodiny jsem zpátky. Tohle bude paráda, já už se tak těším. Mapa k pokladu. Já, tak jo. Mám mě o tom radši říkat nebudu, protože by mě nevěřila, že hledám poklad. Takže si musím vymyslet nějakou okliku. Ale co třeba? Počkej, mám to. Mami, ahoj. Co tady, mami? Na džungli, trošku jsem ty gry upgradeovala. Já už si nový barák s výřivkou, já tohle nedávám. Tu máš pravdu, mami, měli bychom se asi přestěhovat. Ten bazén je jako brutálně cool, ta skrytá místnost vevnitř taky, ale přijdeš mi taková divná, jak ležíš tady. No jo, jo. Jo, a co po mně chceš, proč tady otravují džungli? No mami, já jenom jestli bys tě nenachystal svačinu, my totiž s Jamie jdeme stanovat, víš, prostě si chceme dát stanovačku, venku je teplo a chceme spát pod čirákem. Počkat, stanovačka nebo pod čirákem, to je velký rozdíl, když mi jde. No sakra, no dobře, nejsem v tom nějaký expert, no, budeme spát pod stanem. No dobře, aspoň vypadneš, jak jsi šmejdičko, ale máme problém. Počkej, jaký problém zase? Jeden chleba s paštíkou, jenom svačinu a pak valím. Víš, džungli, máme prázdnou ledničku, nic tam není. A tak jako kde mám vzít jídlo? Sama chceš, abych se na chvilku vytratil. Já nevím, sežení jídlo jinde. Já jsem teďka úplně na mizině, nemám ani Robux. Mami, a co je teda tohle? Ani na to nesejš mejde, všechno si to chci zblažnout sama. Jestli mi už zabudeš, tak tě odkrákluju. Když máš tady tři grily, tak mi jeden dej, já si to hezky hodím na chlebík a půjdu. Každě vypadní, mám to hezky nachystaný. Marinádu vola jsem tu sama. Tohle je extrémní zklamání. Mami, jsem totálně teda naštvaný. Dívám se na jídlo, to mi nemohla dát aspoň jeden steak. Milion bílkovin v tom, to by bylo ideální. Ale mám docela nápad, je to. Co to? Já hořím, sakra, já hořím. Trošku jsem si popálila zadek, no. Ty grily jsou hodně nebezpečný. Napadla mi ale super věcička, to je to, že si dám pizzu Danglese. Nazdar Danglesi, tuhle je teda tvoje nová pizzerka. Já už to tak bude, Danglesi, jsem pizzař. Co chceš? No, já bych potřeboval pár pizz na cestu, protože mám to vůbec říct. Na druhou stranu nechci se k nám připojit. Já a Jamie jdeme hledat poklad. Získal jsem od Vietnamce mapu k pokladu a doufám, že získáme hrozně moc Robuxů. Ale sorry, ale nemůžu tady prostě zavřít takhle tu pizzerku, to nejde. Ale víš co? Když ti dám hodně pizzy a pár nanuků, tak bys si mohl dát podíl. Co ty na to? No, podíl úplně ne, ale tak třeba 10%, jo? Tak jo, 10% z toho, co najdeš teda, beru. A nachystám ti to. Tak díky moc, Danglesi, jsme teda domluvený. Když něco najdu, máš 10%. Počkej, 10% je docela dost, protože si budeme určitě s Jamie dávat 50 na 50 a už takhle budu mít jenom 40%. Z toho bez tak máma mi vezme 20 a zbyde mi, co? Jenom 20? No tak snad mi to bude stačit. Teďka jenom se nad bagel a jdeme hledat poklad. Mám, ta pizza je výborná. Já to miluju. Ten Douglas dělá tak super pizzu. Určitě se tam zajděte, stojí to fakt za to. Udělal mi teda Havaj, ale já prostě ananas ta pizza mám rád. Co mám na to mám říct? A kolik mi vlastně, co? Já jsem tu pizzu celou snědla, nic mi nezbylo. Sakra. Hlavně, že jsem si na ní nachystal takový super bagel na cesty. A tak kde je ten Jamie, to už tady čeká. Já nevím, jak dlouho. No, Junglesi, už jsem tady, jsem ready. Pojď. Tak tohle je mega styl. Pejsek a kočička, tyjo. Normálně epičtí tady. Hej, tak to se mega k sobě hodíme. Jo, já vím, schválně jsem si objednal takovej. Takže, Jamie, čekuj na to, jo. Máme tady mapu k pokladu. Vypadá to jak nějaký tunel, nebo možná nějaká šachta. A vede to přímo do nějakého. Vypadá jak nějaká místnost, kde bude hodně peněz. Tak jo, Junglesi, jdeme. Následuj. Takže podle mých výpočtů, propočtů, zápočtů a upočtů by to mělo být tady. Asi jdeme dobře. Teďka tudy, jo, tudy, tudy, tady asi dolů. Počkej, a tak. Dobře, si já tě nestíhám. Neboj, už tam budeme. Tak, dobrý, tady by to mělo být. Dobře, si já si srandu, však jsme na tom stejném místě, kde jsme začali.
Co? Jo, počkat, já tu mám obráceně. Moment, tak. No, Jungle, si nechceš mi tu mapu dát, já si se moc nevyznáš. No dobře, já se mapak prostě vůbec nevyznám, tak jsem mýval, i když Lišákovi. No dobře, tak vem si to. Tak jo, Jungle, si pojď za mnou. Víš, je to úplně na druhé straně Brookhavenu. Co? Tak to řeknu, ne? Ježišmarja, a my jsme tady chodili, to jsme mohli říct dřív, ne? Dřív si k tomu nepustil. Ach jo. A ty kraso, Jamie, jsme správně? Jo, Jungle, si, no, si tady musíme probrodit. Kdybych to věděl, tak se zmu mačetu, ty kraso, tady to zarostlý. Teďka kudy? No, přímo dopředu. Ježišmarja, teď tohle je úplně prales tady, kde to jsme, tak jsem nikdy nebyl. Pojď, už tam budeme. Počkej, co to tady je? To bude asi ono, vypadá to jako vstup, je to tady nakreslený. Tak, šachta dolů. Wow, Jamie. Au, dobře, tak jdeme. Jo, je to i dokonce osvícený. Vypadá to tady teda trošku strašidelně, ale dobře. O, co to tady je? Pánové, co to děláte? Tohle je můj příbytek. My nechceme otravovat, pane, pardon, hnedka pokračujeme. Dobře teda, no, jestli jenom procházíte, ale dám si na vás bacha. Ale nezlobte se, my jsme nevěděli, že tady aj někdo bydlí. Takhle podzemí, tyjo, tady nemá vůbec žádný sluneční svit. Jungle, si asi nahoru. Ježišmarja, prolízáme tady brutálníma šachtama. Teď zase dolů. Co? Tady se to nějak začíná zužovat. Nahoru. Dobrý, vede tady jenom jedna cesta. Počkej, teď mi to ukazuje skrz. Počkej, jak skrz? Já nevím, musíme se tady probuknout. Či to jako v té mapě? No tak jo, zkusíme to, ale nevím, jestli to půjde. Ještě, že tady máš s sebou mistra skrytých míst a probugu, Jamie, takže žádný strachy. Dělej. Počkej, mám to? Yes, paráda. Tak už se jenom probugnout a jsme ready. Tak jo, Jungle, si jdeme na to. Cože? Tolik zlata, tolik peněz. My jsme to našli. Jamie, paráda, jsme milionáři. Našli jsme tady nějakou skrytou místnost. Tohle byl bez tak nějaký pirátský. Počkej, tyhle peníze se ještě používají. No to je jedno. Prostě máme tady milion peněz, zlata. Jsme boháči. Ten Vietnamec nekycal. Ještě jsme mu vlastně slíbili nějaký procent a na to už jsem zapomněl, ale dívej na to. Hele, vezmeme si jenom čas a pak se semka vrátíme. Prostě si vezmu 2,5 milionu Robuxů, ty si vem 2,5 milionu Robuxů a jsme v klidu. Jo, to nám zatím bude stačit, paráda, mám to zbalený. Tak jo, pozbírej to tady všechno. Takže Jamie, mám plný baťoch peněz a ještě jsem si tam hodil samozřejmě nějaký zlatý cihly. K tomu jsem si dal přídavnou tašku a mizíme odsud. Jo, Jungle, si jsme úplně bohatý a k čemu je tam ten žebřík? Nevím, to prozkoumáme příště, třeba to vede k dalšímu pokladu. Jamie, mám takovou radost, nevěřil jsem, že bychom to mohli dokázat. To je paráda. Jo, máme plnou místnost peněz, žijeme si tady úplně jako v pohádce. Co víc potřebujeme? Tak jo, Jamie, padáme odsud. Jasně, Jungle, si probudeme se zpátky. Jo, přesně tak. Takže, Jamie, peněz máme víc než dost, teď už se zase jenom probrodit tady tím křoviskem a valíme domů. Jo, jsme tady. Dobrý, už jsme zase v Brookhavenu, paráda. Hele, Jungle, si, zítra ti řeknu, co jsem si koupil, jo? Tak jo, tak já taky. Takže je to teďka souboj, kdo si koupí lepší věc. Co vlastně chci? Mám 2,5 milionu Robuxu. Počkat, ale teď si to musím rozmyslet. Nejprve jsem chtěl dát něco Vietnamcovi, tomu určitě pošlou. Pak jsem samozřejmě říkal Danglesovi, ale i tak si myslím, že mi zbyde docela dost peněz na to, co jsem vždycky chtěl. Haha, tohle byl vždycky můj sen, mít svůj obytňák. Jo, sice mi nezbyly skoro žádný Robuxy, ale když ho zase budu chtít, tak si tam jenom dojdu. Mapu máme, cestu si skoro pamatuju, paráda. Je tady sprška, je tady úplně všechno, můžu tady spát. Nemusím vlastně už bydlet prakticky u mámy, protože mám tuhle parádní káru a hlavně s ní můžu výletkovat. Tohle až uvidí jedna z mých holek, tak bude čubrnět. Hej, mami, jsem doma. Oh man, jaj. To je tak obrovský auto, že jsem se ani nevšiml tady tohle malýho záprtka. Mami, dívej se na moji káru, tohle je moje nový vozidlo. Co to sakra ty šmejne? Většo jsme mi už obáčka. Ale mami, a jestli budeš chtít, tak ti klidně koupím novýho, to není problém. Spíš se podívej na tohle moje nový luxusní vozidlo. Co to sakra jsi to vzal? To je nějaká novinka? Mami, tohle jsem si vždycky přál mít, že když mě budeš líst na nervy, skočím tam, můžu tam bydlet, no a budeme v klidu. Kde se to za prachy, šmejde? To musím stát celý mění. Jo, mami, stálo to hodně, ale tak ušetřil jsem něco. Babrle mi totiž někdy dává peníze, když tam za ní přijedu, tak jsem si koupil tohle. No, nebudu jí to říkat, že jo, máma by úplně šílela, kde jsem to byl. No, parádička, to se ani moc nerozčiluju. Kde jsi mi zničil káru, budu tím tak jezdit. Kolik nákupu, kolik se mi toho tam vejde. Dobře, mami, to jsem samozřejmě rád. Počkat ještě maličkost. Jo, Junglesova máma je top. Naprosto ideální vozidlo, mami. No, panečku, teď je to naprostá paráda. Tohle se mi líbí. Já, mami, jdeme si pustit Netflix. Já mám dneska splněnou, jsem tak spokojený, že se ti klidně dneska budu kompletně věnovat. Já, co je peněz, to je úplná paráda. Koupím si úplně všechno, co budu chtít. Ne, počkat, mě to nestačí. Mám sice 2,5 milionu Robuxů, ale to je prostě hrozně málo. Promiň, Jungle, si ale chci víc. Navíc, já mám tu mapu k pokladu. Tak jo, jdu si ještě pro trošku. Já si myslím, že Jungle to stejně nezjistí. Však je tam tolik peněz, že by to stačilo celému městu. Haha,
Ale Freddy, nechceš sebrat nějaký peníze z našeho skrytého místa? A že bychom si šli něco fajnovýho koupit, mě už to telka nebaví. Jestli šéfe, to není problém, hnedka tam zajdu. Tak, vezmu si jenom trošku, alebo ještě víc, alebo vlastně hodně. Nejradši bych si vzal všechno. Tak, jedna taška. Proč jsem si nevzal ještě ten baťoch? Ach jo, jenom 1,5 milionu robuxů, to nevím, jestli mě bude stačit. To mám celkově 4, já chci víc, já chci aspoň 20. Ale tenhle vozíček by možná mohl posloužit dobře. Naházím tam všechny zlatý cihly. No tak, co to sakra? Co tady děláš? Vy jste taky našel tuhle skrytou místnost? Co to mileš sakra, jakou skrytou místnost? Já, už se ani nehni povídám. Počkejte, no hlavně nestřílejte, omlouvám se. To jsi si jako myslel, že v Brugevnu jsou fakt místa, kde jsou takhle prachy? Kdyby jo, tak už jsou dávno moje. Já vlastně za nic nemůžu, to vymyslel celý můj kamarád. No tak toho dostaneme taky. Šéfe, podívejte se, co jsem našel ve skryté místnosti. Normálně nás ukradl. Kolik jsi sebral těch milionů? Cca 5 milionů. Cože? Děláš si snadu 5 milionů? Tak to mi hezky, chlapče, vrátíš. Tak jo, byl to perfektní den, už mám nachystaný baťoch a měl bych říct Jamiemu, že bychom si zas mohli ještě trošku nahrabat. Jestli to nějaký skrytý poklad, tak by to bylo fajn. Jangry, kam to zase valíš, mejdičku? No mami, jdeme zase stanovat, hrozně nás to baví, ale dneska, že bych si vzal tady to auto a že bychom přespali tam s Jamiem. No dobře, klidně, spambulme klidně. Naprostá paráda, tyjo. Do tohohle auta naskládáme zbytek peněz a budeme totální. To nebudeme ani milionáři, ale miliardáři. Tohle bude paráda. Zavolám Jamiemu, co si vlastně koupil. Zvedni to. Proč to nebere? Vždycky na mobilu přidává něco na Instagram a dneska nic. To je fakt divný. Jungle, pojď nahoru. Tohle si myslím, že bys měl okamžitě vidět. Co se tam mami děje? Ježíš Maria, to jsou dneska novinky. Jamie mi nebere telefon a no, co to? Někdo mi z Brookhavenu ukradl 5 milionů robuxů. A já je samozřejmě chci zpátky, protože jsou moje. Ty, co si mi ukradl ty peníze? Asi poznáváš tady svého kamarádička. Takže máš přesně 24 hodin na to, aby se mi to do robuxu vrátil. Jinak se můžeš se svým kamarádem samozřejmě rozloučit. Tak šmejde, okamžitě to vyklop, do čeho ses namočil? Mami, a ono to je asi úplně jinak, než jsem si myslel. Vietnam je sám prodal mapu ke skrytému pokladu a ono to asi spíš vedlo do nějaký skrytý místnosti, kde měli peníze. To jsem celou dobu nevěděl. Jo, aha, takže tady skoupil ten karavan, ty šmejde, pak to máš velký problém. No dobře, musíme mu sehnat ale 5 milionů, jinak je po Jamiem. Jak to se udává, ty šmejde, to je hrozně moc peněz. No myslím si, že Jamie nic neutratil a spíš si myslím, že si tam ještě chtěl jít nahrabat. To znamená, že jeho peníze jsou pořád u něj v baráku. Stačí k němu přijít a máme půlku vyřešenou. No dobře, to zní porádičkově. A co s tím mám společného já? Co? Mami, však jsem tvůj syn, musíš mi pomoct. Ach jo, máš jediný štěstí, že se chci projet v tom karavanu, šmejde. Jinak už to na tebe vyprdla. Tak jo, mami, není moc času, jo. Zbývá nám teda 24 hodin na to, aby jsme zachránili Jamieho. Dělej. Hele, chlapče, jenom bych ti chtěl říct, že zatím se neobjevil nikdo, kdo by ti chtěl pomoct. Takže doufám, že ti je v té komoře dobře. No, pomozte mi. Těch 5 milionů získáme. Juchu, mami, ty si tady z toho děláš výlet, tohle je spíš záchranná mise. Ne, je to výlet, když šmejdiček neměl být hladovej a chtít si nahrabávat. No a ještě popcorn, Jungle, mě by zajímalo, jak by to vypadalo, kdyby se někoho napral. Mami, to fakt jako zkoušet nebudu, jedeme k Jamiemu a musíme rychle sehnat ty prachy. Takže jsme tady, mami. Jungle, by se mi to budeme se k tomu šmejdičkovi vkrádat. A mi to není úplně jakoby vkrádání. Mám tady nachystaný baťok, sebereme těch 2,5 milionu a pak prodáme tuhle káru a 5 mega jasných. No, tak to je easy, easy prácička. Přesně, tak jo. Musíme jenom zjistit, kde Jamie nechal prachy, co to? Aha, opuštěný barák, co tady děláte? To už patří nám. Co to, už se tady nastěhovali bez děláci? Ne, ne, počkejte, proč je tady takový nepořádek? Vy šmejdi, vypadněte, od co sakra? Hele, my vás budeme poslouchat, tohle je naše. Vy vypadněte. Počkej, a kde jsou ty peníze? Tady by měly být peníze. Co? Počkej, já zkusím jeho trezor. Prázdný? Mami, není tady ani jeden Robux. Kde to všechno zmizelo? Hele, sorry, ale už jsme za to nakoupili pár věcí. A kde máte ty věci? No tady ten nepořádek. Koupili jsme si všechno. Pane bože, mami, oni tady rozstříckali 2,5 milionu Robuxů. Ach jo, Jungle, tak to si mažu 2,5 mega. Musím aspoň prodat to auto. Jak tohle mohli udělat, tyjo? Dobře, mami, prostě prodáme ten můj karaván. Máme 2,5 milionu a zbytek seženeme. Ty krásno, tohle jsem si koupil za 2 miliony. Ještě, že to tady nějaký týpek nechal. Jo, škoda, že nemám řidičák. Jejda. Co to? Jungle, to si dělali srandu, ne? To nám teďka roztřískali karaván za 2,5 mega, takže nemáme nic. Já je normálně tady na tamto čuji. Já se omlouvám, ale byla to totální sranda. Už teď seš mrtvej, šmejde, říkám. Mami, co to? Pořádně jsem mu naložila, seš
Ježkovi! No dobrý, no takže Jamie přišel dokonce ještě o barák. Máme 0 robuxů, co budeme dělat? No nejhorší je, že máme už jenom 15 hodin. Zdrželi nás ten šmejdi. Prosím, nezavírejte mě tam. Neboj, tohle si užiješ, jo? A radím ti, šetři s kyslíkem. Ne, pomoc, otevřete, otevřete, já nemůžu. Jak máme zachránit Jamieho, když nemáme ani jeden robux, to nejde. Na džungli, já bych možná o něčem viděla, ale možná se ti to líbit nebude. Zase něco nekalýho? Ne, to je podle pravidel, navíc jsou to mafiáni. To zasloužej. Dobře, mami, poslouchám. Tak jo, mami, jsem u té šachty, přepínám. Junglesova máma je top. Jungli, zatím odlákám pozornost. Dobře, mami, já jdu dovnitř. Tak, teďka najte ten správný průchod a vůbec teda nevím, jak máma odláká pozornost, ale věřím jí. Tohle jsem si vždycky chtěla vyzkoušet, až s tím tiráčkem jedeme. Jungli, mám to. Teďka další věcička. Halo, halo, pánové. A sakra, kdo to zvoní? Šéfe, jdu se tam podívat. Jo, jo, jo. A taky dej najít tomu Šaškovi. Už mu zbývá jenom 5 hodin. Jste zvědavý, jestli co donesou. Šéfe, myslím si, že 5 mega určitě neseženou. No, co tady chce ženská, co se děje? Dobrý den, mladý muži. Někdo vám hrozně nepříjemně naboural auto. Tak jsem vám to šla říct. O čem to mluvíš, sakra? Co to? Moje auto je celý na hadry. Právě, já to nechápu. Kdo takovou šílenost mal udělat? Hej, šéfe, nabourali vám auto. No, kdo zase otravuje? To jsou pořád nějaký problémy, sakra. Pánové, mě to moc mrzí, jenom jsem vám to šla oznámit. Ta kára byla brutálně drahá. Jestli nevíš, kdo to udělal, tak to zaplatíš ty. Já jsem nebohá paní, já tolik peněz nemám. A tak, dobrý jsem tady. Tyho, moc peněz tady teda nezbylo, koukám. To všechno utratili. Ještě jsou tady nějaký zlatý cihličky, peníze a samozřejmě zbraně, který nechci. A nahoře teda, proč mi to tady neprohlídli? Cože? To semka fakt vede do nějakého bunkru. Tady někde by měl být Jamie. Hej, Jamie! Cože? Jamie, kde seš? Počkej, počkej. Co to? Oni ho tady doma zavřeli do nějaké komory? Dělej, proč to nejde? Klikám na to. Nefunguje to. Jamie. Jo, mi to strašně líto. Promiň, že jsem tam šel bez tebe. Nevíte, co říkal? Já ho přes to sklo totiž neslyším. Hele, hnedka jsem zpátky. Co děláš, prostě se půjdu zeptat, máme, jestli náhodou nemá něco, čím bych to mohl otevřít. Hej, mami, nemáš nějakou sekiru, aby pustil Jamieho ven? Ach jo, jsi tak blbej, nebo to jen uděláš? Mami, tak tohle je problém. Počkat, cože? Máma? Jsme v patové situaci, chlapci. Teda nejsme, vy máme zbraně a vy nemáte nic. Ale chlapče, Jungle, nechtěla jsem ti to říkat, ale hrozně ráda sleduju Naruta, takže jdeme na to. Gatengan! Mami, co to bylo? To je Shindy Jungle, na to teďka není čas. Zachraň okamžitě to šmejde. A já si jdu dál hrát s nakladáčkem. Měj se. Takže dělej, vezmi tu zbraň. Neboj se, Jamie, záchrana už běží. Tak, dolů. Neboj, neboj, už to bude. Tak. Díky moc, Jungle si. Hele, nechci žádný prachy, klidně si to ne. No, Jamie, moc tam teda jako nezbylo, ale dobře. Jo, budu prostě domů a budu v klidu. Jo, domů, to je úplně super nápad, Jamie. Ale klidně, kdyby se ti to doma nelíbilo, tak se stav k nám. Já nevím, o čem to mluvíš. Tak jo, vybral jsem ten zbytek, mám 500 tisíc robuxů, což mi bude stačit. Jo, Jungle si, nech si to, zasloužíš si to. Tak jo, díky, Jamie. Díky, pánové. Hej, Jungle si. Co? Co tady děláš, Jungle si? 10% za tu pizzu. 10% je 10%, brácho, kolik tam máš? To je 500 tisíc, to je přesně 10% z 5 milionů. Tak to díky, moc, to ti zbyde teda přesně 0. No, sakra. Díky, moc, Jungle si, za super obchod. Aha, měj se. Ach jo, to je hrozná noc. Já prostě dneska vůbec nemůžu zaspat. Nevím proč, ale hlavou mě pořád probíhají nějaký myšlenky. Já prostě nemůžu zaspat. No, nebo to bude tím, že nemáme vůbec žádný závěsy a totálně mi tady svítí světla z města. Jedno z toho. Já fakt nemůžu usnout. No, a co jste zase méně smrady? Promiň, mami, ale prostě nemůžu usnout. Nevím proč, většinou vždycky zaspím hnedka, lehnu do postele a padnu jako špalek, ale teďka mám prostě nějaký problémy se spánkem. Nevíš, co to může být? Nesi, Jungle, asi seš postiženej. No, super, mami, to si mi teda pomohla. Nemáš nějaký techniky na to, jak usnout? Ale jo, Jungle, znám super praktiky. To třeba tohle. Pár klepnutí a budeš spát jako rybička. Spát jako rybička. Hele, mami, já nemáš něco jako mín drastický, jo. Prostě bych jako hrozně rád usnul. Šmejdičku, šmejdičku, spinkej ty, šmejdičku. Je to lepší? Ne, mami, to ještě určitě, protože neumíš zpívat. Fakt se, mami, už snažím, nevím, jak dlouho tady prostě zaspát. Ach jo, tak asi plán B nebo CD. No, mohla bych mu pustit nějaký CD. Dobře, poslouchej pohádku, jo. Ale ne žádná trapná operníkové chalupce. To zná každý, je to nubácký. Poslouchej tuhle.
Ale máme i pohádku. Já už jsem dost velký na to, abych poslouchal nějaký pohádky. Zmakniš mi jde. No dobře, dám tomu šanci. Však stejně nic jiného mi nezbývá, že jo? Nechci ránu kladivem. Před několika lety Brookhaven vypadal úplně jinak. Samozřejmě to bylo méně růžové, ale hlavně byla to hrozně zlá agentura. Měli vždy zlý a skrytý úkoly. No samozřejmě díky nim vznikly skryté místnosti v Brookhavenu. Ale mami, však tu zná snad každý, ne? Ještě jednou otevřeš tu chlebárnu a dostaneš tím kladivem. Poslouchám. Byli to ti nejhorší z nejhorších, ještě horší než nejhorší. Jo a taky neuměli řídit. Jejich specialita byla mutování lidí. Každá jejich skrytá místnost k něčemu sloužila. Hele, asi to bude tady, tady je to naše logo. Ukáž? Jo, mám tu skrytou místnost. Tak, jdeme dovnitř. Dělali hlavně pokusy na lidech, což je samozřejmě zakázaný, ale jednou se to těm šmejdům šeredně vymstilo. Když dělali pokusy na malým děcku, tak špatně propočítali sérum, no a celý se to zvrtlo. No, nechte mě, nechte mě. A nebo víte co? Teďka konečně přijde pomsta. Co to sakra? Asi jsme to špatně propočítali. Měl to být jejich sluha, nebo spolubojovníka místo toho, z něj udělali lidu jeda, normálně je zblaznul. Každopádně se džungli říká, že ta obluda malá fakt existuje a že ty kostry tam pořád jsou, ale kdo ví, třeba to je jen pohádka. Mami, to je jako tady potom tomhle mámu snou, děláš si srandu, však jsi mi teďka řekla úplně jakou totálně hororovou pěsnící věc, teď už tuplem neusnu. No nic, džungli, maminka už musí jít, nebo počkej, jestli nemůžeš usnout, tak ti tady dám Ernieho. Vedle něj se spí hrozně dobře, jenom hrozně chrápe. Ne, dobrý mami, dobrou noc, dobrou. No ahoj, jo, zkontroluj si bubáka pod postelí, co ty víš? Ať už je ráno, možná je tohle nějaká uspávací technika, nebo já nevím, ale teďka bych si měl asi vyměnit tady kaloty. No a konečně je ráno, to byla nejhorší noc, co jsem kdy zažil. No nic, půjdu se nasnídat a počkat, když už jsme u toho, tu skrytou místnost bych možná mohl trošku projít, ne? Už jsem tam totiž strašně dlouho nebyl, tak to aspoň prozkoumám. Prej, že jsou tam pořád kostry. Já jsem tam teda žádný kostry nikdy neviděl, ale dobře. Dobré ráno, mami a Ernie. Nazdar, džungli, zrovna tady snídáme s Erniáskem, to si dáš ty. Hele, mami, já si dneska snídaňku vynechám a hnedka si půjdu zaběhat. Víš, co taková ranní rozcvička, na lačno to neuškodí. Džungli, nechce žít Ernieho s sebou, on musí být ve formě. Přijde mi, že je takový vachrlatý a trošku jako jak kdyby hubnul. Ach jo, mami, protože už trouchnivý, však si ani nevěděla, jak dlouho v té jeskyni byl. Dobře, no, tak já s ním pak asi si půjdu zacvičit. Tak ahoj, džungli. Tak jo, ranní běh, samozřejmě spojený s parkourem. Mám tady už v Brookhavenu své klasický kolečko a samozřejmě se snažím navrátit svůj speed mode, protože nevím proč tak mi blbne. Ale třeba teďka, když budu každý den běhat, tak ho opravím. No, nebo si to aspoň myslím. Počkat, není to náhodou ta jeskyně, o které mluvila máma? Však to je určitě ona. Mám to udělat, nemám to udělat. Určitě tam ty mrtvoly nejsou. Však už jsem tam byl tolikrát a nic tam nebylo, ale tak pro jistotu se tam podívám. Zrovna tady přišel nějaký prodejce, ten by o tom asi něco věděl. Už je to tady docela civilizovaný, tak si myslím, funguje to. Yes, funguje tady ta skrytá místnost pořád. No a tady je. Co to? To tady ale vidím poprvé. A dokonce dvě? Proč to vypadá úplně přesně, jako to máma mluvila? No to bude jenom nějaká náhoda, ne? Musí se tohle vůbec hlásit? Já si myslím, že ani ne. Dobrý, jo, jsou tady se nějaký mrtvoli. Myslím si, že by z tohohle spíš měl udělat nějaký historický muzeum. To by bylo ono. No dobrý, myslím si, že bych měl dokončit to kolečko a to co nejrychleji. Navíc tenhle chlap by o tom asi něco věděl, ne? Dobrý, tak pokračujeme. Dneska je takový teplo, že se potom vyvalím u bazénku. Ještě bych chtěl vypočítat ty zásoby, že jo? A už jsem tady. Ale nechlapče, jsi v pořádku? No jasně, že jsem v pořádku. Nikdy víc jsem v pořádku nebyl. No já spíš jakoby kvůli tomu, že ti nějak krvácí zadek. Myslím si, že to nebude normální. Možná to napravíme tím, že budeš krvácet ty. To cože? Po dlouhý době budeš moje oběť. No pomozte mi! Tak je to. Ještě, že za tou ledničkou je skrytá místnost. Dobrý, zbavím se ho, ale samozřejmě, až si na něm zblaznu trošku. Mňam, ty kraso, ty chutáš úplně jako dort. Mňam, výborný. Bohužel mám pořád hlad. Co tady s tímhle teďka? Někde to musím odhodit. Mňam, super paráda. Dobře jsem si zasportoval a teďka klasická snídaňka. Ještě chvíli a budu totálně fit a hlavně si myslím, že se mi navrátí moje super schopnosti, s kterýma nevím, proč mám pořád problém. No. Tamhle ten vypadá dost chutně. Docela rád bych ho zblajznul. Díky němu by mě možná i přestala ty skrev ze zadku. Ty budeš moje další oběť. No, tak paráda, hotovo. Teďka půjdu hezky domů. A samozřejmě díky tomu, že není škola, tak si můžu užívat. Pomoc, pomozte mi někdo. Prosím, prosím, pomozte mi, pomozte mi.
Holčičku, děje se něco? Proč tady úplně křičíš za celé město? Nějaký kluk mě chtěl prostě sníst. Říkal mi, že jsem chutná a že mě bude mít jako jednohubko. Ale prosím tě, to už se říká líbání. Někdy se prostě do někoho zamiluje, že on ti chce na pusu. To je něco jinýho. Ale tak to vůbec není. Oni fakt chtěl sníst. Dokonce mě chtěl naporcovat. Jen tak jsem utekla. Počkej, to jako fakt? Proč mi to přijde úplně stejný jako ta pohádka, o který mluvila máma? Takže by to nebyla pohádka. Máma si to přece musela vymyslet. Nebo že by v tom ještě máma měla prsty. Dobře, víš, co teďka uděláme? Půjdeme na policii a všechno jim to řekneme. Já půjdu radši domů, já už nikam nechci. Běž tam radši sám. Ježíš, to je strašpitel. No dobře, ale určitě to nahlásím na policii, protože kdyby tady po Brookhavenu běhal nějaký lidojet, no tak by to nebylo moc dobrý. Dobrý den, pane policisto. On má teďka pauzu nebo co? Jo, počkat, on si tam dává šoufíka. Počkej, děláš si srandu? Proč je tady nějaký malý mimino, co zrovna žere policistu? Ale ne, je po něm. Ty jsi další na řadě, věř mi. Já vím, že tohle by asi super rodinové dělat neměli. Ale prchávo, co sakra, co to? Já jdu si pro tebe. Oh man, děláš si srandu? To je nějaký blázené. Oni fakt normálně chce sežrat. Tady v Brookhavenu je fakt nějaký lidujet. Dobře, musím ostratit svým parkourem. Tak, pojď mi, už běží a teďka jdeme na to. Oh man, uvidíme, co jak je chytneš takto. Tak, jedeme, bum, teďka tudy, bum. Já, dobrý. Ha, on tam spadl ten důbák. Myslím si, že za mnou se fakt nedostaneš. Haha, jen počkej, teď tě dostanu. No dobrý, tak tohle bychom měli, ale teďka musím jít rychle domů říct mámě, co se tady děje. Tady ještě jumpík. Hele, mami, víš, jak jsi mi včera říkala tu pohádku, tak ona je skutečná. Co tady dělá? Jungle, normálně k nám přišel nějaký přivandrovanec. Nemá kde bydlet, tak ho na chvilku ubytujeme. Ale máme, zrovna jsem ti chtěl říct, že tohle děcko, to je ten lidojet, o kterým jsi mluvila. Nebyla to žádná báchurka, je to fakt pravda. Ale Jungle, prosím tě, o tom bych něco věděla. Však se podívej, jak je roztomilej. Mami, roztomilej? Však je úplně zízvenej. Ale Jungle měl bouračku na kole, odřel si obličej. Nemusíš soudit každého podle toho, jak vypadá. Jo, Ernie. No dobře, mami, až se ti třeba tady začnou ztrácet končetiny, tak na mě to fakt nebude. Ale nepřeháněj. Ukaž zatím zloby mírový pokoj. Zloby mír? Ty jsi zloby mír? No jasně, tak jo. Můžu být třeba s tebou v pokoji? No tak to odmítám. Jungle, buď na něj hodnej. Ach jo, no dobře. Takže normálně on tady sežral lidi, nebo co to je, nějaký lidojet a teďka je tady s náma doma. Já se začínám docela bát. Hele, zlobí míre, tohle je můj pokoj, ale hej! Takže si to celý ujasněme, jo? Zrovna jsem napochodoval k tobě do rodinky a můžu udělat cokoliv. No, já myslím, že nejprve by si měl oplachnout zadek, pane bože! Díky tomu jsem ještě zlejší, to si nemyslí. Hele, zlobí míre, co vlastně chceš? Já udělám úplně všechno pro to, aby to cud vypadnul. No to máš smůlu, chlapče, už je to tu patří. A jak jsem říkal, ty seš první na řadě. Nějaký malý děcko? Proč se jako mám bát nějakýho malýho děcka? Víš co, kašlu na tebe. Co to sakra děláš? Normálně, klasika. Myslíš, že se budu bát někoho, kdo se jmenuje Zlobivír? Hele, víš co, bum, bum, bum. Tady tě normálně zavřu do sprchy. Co to sakra? A čau. Pusť ven. Ne, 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 ne. No je to. Já si myslím, že dnešek mám úplně vyřízený. Nějakého Zlobivíra se fakt bát nebudu. Ernie, nechceš to už taky zalomit? Už jsem unavená. Ach jo, s tebou je někdy hodně těžký pořízení, když mi neodpovídáš. No, tak dobrou. Hehehe, konečně jsem venku a teďka Jungle si. Uvidíme, co řekneš na tohle, chlapče. Všechny jsem žral, ale ty jsi pro mě speciální. Tak, bude to těžký, protože mý volové určitě dobře chutnají, ale jednou kousnou a dobrý. A ráno se těš. No, co to děje? Proč mě tak strašně vibruje ruka? Bolí mě úplně. Proč mám na ruce kousanec a proč se cítím tak divně? Přijde mi, jak kdybych byl úplně jiný mýval. Skoro jak člověk, ale to snad ne. Půjdu si dát prostě klasickou snídaňku. No, ahoj, mami. Dneska jsem spal trošku líp, ale na druhou stranu jsem nějaký divnej. Počkej, kde je Zlobivír? Já vůbec nevím, Jungle. Asi odešel a to jsem na něj byla tak hodná, že jo, Ernie? Vidím se, Ernie souhlasí. Mami, Ernie neřekla ani slovo. Ale Jungle, mlčení znamená souhlas. Dáš si palačinky? Mami, palačinky? Já vůbec nemám chuť na palačinky, dal bych si spíš kus nějakého masa. Co to mám fakt za chutě? Já jsem nějaký divnej. Počkat, nehryzl mě náhodou Zlobivír? Co by to vlastně bylo? Není to, doufám, nějaká nákaza kůpíru. Co to měli sakra, nejsiš trošku mimo? Proč bych byl jako mimo? Mami, dívej se, normálně kousanec na ruce. A nevím proč. Ty už se normálně koušeš ze spaní, to jsi hodně nemocnej.
já mám takovou chuť normálně, mám už sežrat. Počkej, ježišmarja, ty mi celý hoříš, teď to je normálně 1000 stupňů. A co horší, mami, já bych nejradši normálně snědl člověka. To malý děcko mě asi muselo nějak nakazit. Kde je ten mami Zlobimír? Asi mi něco udělal. No ale to džungli neřeš, už je fuč. Stejně vypadal tak jako docela děsivě, chápeš? A to říkáš až teďka, já jsem ti celou dobu říkal, že to je on. Hele, mami, já si dneska nedám nic na jídlo, protože já musím jít asi mluvit nebo něco. Ježiš, tady máme tu zkratku. Já mám fakt normálně chuť z člověka. Jak je tohle možný? To děcko mě asi nějak muselo nakazit nebo něco. Však on byl lidojet, ne já. No, ježiši. No, super. A zrovna celý město plný lidí. Ježiš, barena, tohle mám úplnou chuť. No, i mladíku, potřebuješ pomoc? No, potřeboval bych malou pomoc. Nevadí, když se do vás trošku zakousnou, však jste úplně šťavnatej. Cože? Lidi, to je nějaký blázen, utečte. No, já za to fakt nemůžu. Já mám fakt hroznou chuť na nějaký. Já nevím, co to je. A to bude v pohodě, to bude v pohodě. Prostě si musím jenom trošku, pane, kousnout. Au! Co to sakra, ty jsi mě kousnul? Jo, já mám totiž prostě chuť na lidi, ale nevím, proč mám toho dnešního rána, pane. Zavolejte sakra někdo policajty, ten chlap je nějaký divný. No, prosím, dejte mi někdo kousnout, někdo z vás. Mám fakt hroznou chuť na lidský maso. Voláš ty policajty? Jo, už je volám, za chvilku jsou tady. Ten chlap je fakt blázen. A když mě se tak zbíjají sliny, ježiši. No, omlouvám se, pane. Jam. Au! Oni kousnou do nohy. Já si fakt jenom potřebuji trošku kousnout, nesním vás celý. Policie, zrovna nějaký mýval kousl do nohy. Zastavte ho, prosím, je nebezpečný. No a takhle jsem dopadl. Já vlastně prakticky za nic nemůžu a navíc jako chci ochraňovat Brookhaven, ale teďka tady spíš škodím. Co mám asi dělat? Něco ze vnitřně nutí okusovat lidi, jak když jíte grilovanou kukuřici, chápete? Všechno jde podle plánu, všechno. Jungle si, já jsem ti to říkal. Ach jo, džungli, co se ti zase stalo, šmejdičko? Mami, já jsem to říkal celou dobu. Mám prostě chuť na lidi, já nevím proč. A hlavně nevím, co s tím mám jako teďka dělat. Však takhle nemůžu normálně mezi lidma fungovat. No džungli, a co kdyby jsme toho využili? Budeš jíst jenom ty zlý, chápeš? Budeš vlastně skoro jak super. Mami, to není tak špatný nápad, prostě jenom ti, co si to zasloužej. A máš jaký seznam, protože my momentálně kručím příště, i když to zní hrozně divně. Jungle, seznam lidí, co mě otravují a co jsou zlí. Mám už od té doby, co jsem se narodila. Tak, začneme tímhle šmejdem. Uhu, nebo počkej, tuhle marunku, tu dáme na první místo. Na to se těším. Mami, nemocnice, proč jsme zrovna před nemocnicí? Jungle, věř mi, vevnitř je něco jako satan, hrozně zlá ženská. Tahle maruna schválně provozuje v nemocnici, aby ubližovala lidem. Takhle má na kontě několik životů. Cože, mami, tak ta ženská si to přímo zaslouží. A jak to, že to u policie neřešili? Jungle pracuje v nemocnici, tak to je jasný, že vyvázla. Mami, ani nevíš, jak jsem rozuřený. U téhle mi ani nebude vadit, když jí s ním jak jednou hubku. Per zrovna jde za ten pul s práškama. Zas bez tak jde něco míchat. Tohle je moje šance. Zrovna se nikdo nekouká. Dobrý den, pane, potřebujete něco? Jo, potřebuju. Ňam, ňam, konečně se nadlábnu, tak, no je to, vybavené. Hehehe, džungli, porádička, vyšlo to, já jsem viděla, že tu nějak vykompenzujeme. Jo, mami, jestli má na vině několik životů, tak jsem vlastně udělal dobrou věc, viď? Jo, džungli, když já jsem si to trošku jako okořenila, ona mi spíš jakoby jenom odřela auto, no, tak jsem si říkala, že si to zasloužila. Ty mi chceš říct, že teďka jsem zrovna sežrala nějakou ženskou, která ti jenom odřela auto? Mami, měl jsem sežrat lidi jenom, co si tu zasloužej. Ale džungli, kvůli ní jsem si musela koupit nový auto. Ta maruna si to zasloužila. Mami, víš, co je na tom to nejhorší? Že mám teďka chuť na tebe. No jo, džungli, tak to jsme už úplně mají, sakra. Víš co? Musíš se s toho vylečit. Jediný způsob, jak se z toho můžu vylečit, je, že si zbalím kufry a zmizím. Džungli, to snad ne, co bez tebe budu dělat sama s Erním. Počkat, to zní dobře. Co? Ona s tím jako souhlasila? No, asi to tak bude nejlepší, když bych jenom žral nějaký lidi. Dobře, najdu si nějakou samotu, kde nebudou vůbec žádní lidi a prostě se s toho vyléčím. To nebude tak těžký. Pane, co jste říkal? Že jste se už toho vyléčil? No právě, že ještě ne. No, prostě jenom jednoho na cestu. No, co mám dělat? Tak, už se cítím se hrozně. Čas jsem super hrdina, tohle dělat nemám. Ach jo, fakt si musím začít něco dělat. Proč je ten Zlobimír kousnul? Pozor, pane, jdu radši pryč, protože já nechci být zlej, já chci být hodnej jungles. Tak jo, můj plán je jasný. Tudy a teďka. Bo
Bum, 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 bum. No a myslím si, že teďka už se z toho dostanu. Počkej, tady ještě nějaká cesta. Tak, dobrý, zavřel jsem úplně všechny východy. Kompletně jsem tady zavřený a budu tady do té doby, než mě to přejde. Protože já chci vykonávat dobro. Jo, je to asi divný a říkáte si, co dělám ve škole. No, budete se divit, ale každý musí mít prostě nějakou brigádu. No a tady v Brugavenu momentálně těžký najít brigádu. Jo, o tamtu minulou jsem přišel, protože no, stala se taková nehoda. Nebo co nehoda? Máma za to může, máma to celý pokazila. Ty, miluju svoji brigádičku, lepení plagátů a billboardů. Kdo to má? Řekněte mi, kdo tuhle práci dělal? Je to samozřejmě nebezpečná práce ve výškách, ale já to zmáknu úplně hravě. Tak, nahoru. No a teďka už to jenom polepit. A tak. No a je to. Dobrý, už jenom 800krát tohle nalepit a je to. Real Geek bude určitě spokojený. Počkej, šmejdičku, co to má jako sakra znamená? Co mami? No prostě lepím tady, ne? Plagáty a banery. Však to je moje práce. Ale co to je za hnus? Ty nevíš, co tam máme taky lepit? Brugevnu všude, na každém baneru má být tohle. Ne mami, nedělej to, nedělej to. Mami, já jsem za to placený, prosím, nedělej to. Ale ano. Mami, stůj. Ach jo, mami, z toho nebudu mít problémy. Vidíš to, žonglí, tohle bude na každém baneru. Žongl se a máma je top. Všichni, co hrají ty Brugevnu, okamžitě to. No a takhle jsem přišel o svoji práci, že jo? No prosím, mě vyhodili z brigády a jedinou prácičku, co jsem dostal, je uklízeč. Jo, prostě tady musím smejčit celý školy. Sice nikdo nechodí do školy, ale já musím jí o prázdninách tady uklízet. Ach jo, ježiši, co? To tady jako chvilku dneska nechodí na záchod, už jsou tady pavouci. Mám fobii z pavouku. Dobře, odstřel, vypál, fuj, musím tady normálně uklízet takhle tyhle nechutný pavouky. Dobrý, tohle je fakt dřina. Bylo by lepší, kdybych prostě doma hrál Roblox a neřešil tady tyhle hnusy. Ani nevím, jestli mám uklízet holčičí. No ale co s tím mám dělat? Ach jo. Dneska jsem úplně vyřízený z té práce. Nejhorší je, že za to nedostanu ani pořádně peněz. Jenom pár robuxů, a tak co mám dělat? Konečně domů. Počkat, není to Jungles? Hej, to je jasný, to je určitě Jungles. Ježíš, ten je pěkný. Dáš nám podpis, Junglesy. Asi jsem se zamilovala. No, holky, omlouvám se, ale zrovna teďka jsem tady dělal uklízečku ve škole, jo. A jsem strašně vyřízený. Potřebujete něco? Já už bych šel radši domů a natáhnul se. Hele, nedáš nám podpis, aspoň jeden podpis, chápeš? Holky, a nechcete třeba zítra? Já zítra ráno zase nastupuju tady na školní směnu a zítra budu uklízet školníkovi záchody. Jestli jste někdy viděli, co školníky, tak mi musíte věřit, že na tom záchodě bude určitě paseka. Ale my chceme teďka a to okamžitě. Au, co to? Uklidněte se, holky. Ježiši, já jsem si myslel, že jsou to moje faninky a oni tady na mě normálně útočej. Takže naposledy, dej nám ty podpisy, chceme prostě jenom podpis. A samozřejmě, jestli máš zdarma merch, tak ten taky. Co, zdarma merch? To už je vydírání, ne? Takže naposledy. No a taky s jednou z nás budeš muset chodit, to ti říkáme rovnou. Počkat, jako já žádnou holku nemám, jo, ale nemá se spíš snažit kluk? Nás to nezajímá, s jednou z nás budeš prostě chodit a naval ty podpisy. Vyber si mě. Zmrkni. Dělej, musím nějak odsud zmizet. Tady je jako vpravo niková cesta, ale myslím si, že by mě dohnali a nebo odpráskli. Počkat, mám to. Jasně, holky, podepíšu se vám a víte co, dáma. Taky meržio, jenom teda zaběhnu do Real Geeku a ještě k tomu potřebuji propisku. Hnedka jsem zpátky, jo, počkejte přímo tady, nikam nechoďte. Dělej tudy. Dobrý, tudy jsem zmizel, ale musím to někudy oběhnout. Počkej, když tady je vlastně boční východ. Prostě jenom půjdu a sakra. Oni vidějí tady těch bočních východech, tady další exit a tady normálně čeká. Oni asi nechtějí, abych vypadnul. No jo, ale to určitě nevidí o tom východu z tělocvičny. Co? Tady je taky? To snad ne. No dobře, ale počkej, dvě holky jsou tady a ta poslední teda je u... Ne, u hlavního východu. Jak se mám odsud jako dostat? Jsem tady normálně uvězněný a mám jim dát zdarma merch, ale já ho tady asi jako sebou nemám, že jo? A určitě jim podpis stačit nebude. Dobře, udělám jednu šílenost. Doufám, že to ale klapne. Ale samozřejmě tím, že jsem skrytých míst šampion, tak ty holky určitě neznají ještě jednu únikovou trasu. No a to je samozřejmě tady. Tudy. Počkej, tu budu jako jumpovat jak Svarta, nebo jak se dostanu? No dobře, budu muset asi povolat mistra taxikáře. Tak, no tak zvedni to. No dobře, já se objednám přes internet, ale dělej. Co to sakra, co tady děláš, taxikáři? My jsme si nic neobjednali, nebo to Jungles? A je, to není dobrý, už je tady konflikt, dobře, teď to jenom propočítat. A jo, je to těžký, ale počítej, myslím, že by to mohlo, doufám, být, ne? Jestli ne, tak jsem mrtvej, jedno z toho. Cože přímo, šlapni na to, jedeme. Stojte.
Dělej, střílí po nás, střílí po nás! Dělej uhybný manévry, uhybný manévry! Vem to rychle nahoru! Tak, dobrý, ale tak si kaži, prosím tě, hnedka mě vem domů, však to znáš, konečně za mámou a budu v bezpečí. Tak, díky šéfe. Nevadí, když si to vezmu na sekiru a zaplatím to příště. Jsem totálně na suchu, to je tou brigádou, že jsem uklízeč. No dobrý, beru to jako ano. Mami, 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 mami! Mám totální problém, pomůžeš mi? Počkej, co to mami? Ne, mami, jak se to stalo? Ty jsi bez tak od něho nakazila, mami! Jako tady je Ernie, ale co se to stalo s mámou? Ach jo, já jsem viděl, že s tím kostlivcem nemáš trávit tolik času, že s tebe taky udělá kostru. Mami, to si děláš srandu, ne? To jsem jako zrovna přišel o junglesovou mámu. Mami, jak to tady zvládnu? To tady jako budeme hospodařit sami s Erniem? It's a prank, džungli! Počkej, mami, co? Jak jsi to udělala? Já jsem si byla jistá, že na tohle určitě neskočí, jsi nubáku! Počkej, mami, kde jsi vzala další kostru? Ty to nějak množíš, nebo co? No ani nevím, dneska se mi normálně objevila před dveřma. Sama přišla asi. Jo, mami, to dává smysl, tahle kostra si normálně vykopala hrob, vylezla z něho a přišla k nám zazvonit? Jo, tak to přesně bylo. Počkej, počkej, mrtvá varuno, tohle ne, ty mi ho ošmetláváš. Nesahej mi na Erniho, co si to dovoluješ? Je normální, že máma zrovna tady žárlí na kostru. Teď si pořádně naložím, varuno, tohle jsi přehnala. Ach jo, mami, zbav se rychle té kostry, já ti musím něco říct, něco důležitýho. Ta, máš zpátky na ulici, odkud jsi přišla? No, teďka už nepros, no jo, je konec, hihi. A už mám zase Erniho pro sebe. Je docela zajímavý, že máma tady fajtí s nějakýma kostrama, ale mami, mám problém. Dneska, když jsem šel na brigádu, tak mě normálně nějaký tři holky docela těžce obtěžovaly. No jo, džungli, jsi prostě pěkný kluk, teda mýval, tak jsem do tebe asi zamilovaný. Ale ne, mami, tak to nemyslím. Normálně na mě vytáhli zbraně a vyhružovali mi. No, džungli, za mě normálka, neříš. Asi máš pravdu, mami, byly asi nějaký jenom yeti, no. No nic, mami, za chvíli půjdu do posky, ale myslím si, že bych se měl ještě chvilku odpočinout z té práce. No je to dřina chodit na brigádu a potom hnedka do posky, ale co mám dělat? Nemůže přece Jamie mít větší svaly než já. No tak a co mi, Erni, když si vyrazíme? Já tady pořád popím kuličku, ty mě nepozveš na randách, jo? Tak je, holky, mám ho. Sedí u televize. No nic, myslím si, že na čase si pobravit si a... Počkat, to snad ne. Ty holky aj vidí, kde bydlím. Děláš si srandu? Oni mě normálně tady sledujou. Ach jo. A normálně tady na mě míří zbraní. Dobře, no, tady hlavním vchodem to asi nepůjde. Proč to tu bych to měl vzít tím zadním, že jo? Pozbírá si prostě věci a mizím. A mami, nechci ti jako by nic říkat, jo, ale mluvil jsem o těch holkách a teďka čekaj prostě u nás před dveřmi a nechceš to nějak vyřešit. Džungli, přece nebudu kazit tady to mládí. Jsou zamilovaný, tak je ne. Tohle ale s láskou nemá nic společného. No nic, poradím si sám, když mi neporadí máma. Tak, nahoru. Dobrý, jsem ready do posky a teďka už jenom teda odsud zmizet. Dolů a jdeme. A co? Ta holka je i tady? Ježišmarja, oni mě normálně sledujou. Mami, já nevím, jak mám odsud zmizet, aniž by mě poznali. Džungli, ty jsi tak špatný v té kamufláži. Já ti teda pomůžu. No to chci teda vidět jak. Jehehe, to je ono, džungli. No vidíš, jak si umíš vykamuflážovat. Mami, přijde ti tohle jako kamufláž? Já jsem myslel, že mi dáš třeba maskáč a budu jako voják, ale ty se mě uděláš holku. Tak to prprušanku, já jsem vždycky chtěla holčičku a takhle to umím dobře zamaskovat. Však seš moc pěkná. Ukáž? No, na druhou stranu, mami, ty mě to docela sekne, neměl bych být holka. Džungli, měl jsi být holka. No dobrý, s tímhle převlekem určitě prknu. Vůbec nechápu, jak jsi mi ten cvičební úbor narvala do té kabelky, ale dobře. Hodně štěstí, Ušanku. No dobrý, tak jo, zkusím to. Prostě vyjdu ven a když mě zastřelej, tak mě poznali. Tak, honem. Ježišmarja, máma, tady máš tu kostru. A tak ahoj, mami, dcerka se loučí. Tak, dobrý. No zatím to vypadá, že jsou úplně v klidu, ani nejdou za mnou. Dobrý, asi v pohodě, dál čekaj. Tak jo, honem, mám asi dvě minuty zpoždění, tak to stihnu. Co tam letá? Ta asi taky v pohodě. Tak jo, máma mi nakonec pomohla, sice ze mě udělala totální holčinu. Mám tady dokonce napsané něco na zadku, ale aspoň se mi podařilo prchnout. No cože, Jungles má segru? Ty jo, já taky nevím, je to nějaký divný. No kde je ten Jamie? Tak já jsem si myslel, že jdu pozdě. A on se zase někdy fláká. To jsem tomu musel postoupit všechno. Oh, to je mega pěkná, cože? Oh, dívej se, hele kotě. Zrovna tady pumpuju, jo, svaly. Vůbec nevím, jak se balí holka. Jamie! Au! Prober se, sakra, když jsem to já, Jungles. Co? Děláš si srandu? Co tady děláš? Hele, jinak bych se sem ani nedostal. Sleduje mě nějaká banda holek a jsou hrozně nebezpečný. To je divný. No jasná páka, s tímhle super oblekem nepoznaj, že jsem to já. Tak jo, myslím si, že se můžeme dát konečně do formy. No jasnačí, Junglesi, to neznamená, že když jsou prázdniny, že máme volno, makáme.
Přesně tak, Jamie. Zapínám pás a nabíháme. Makáme, jedeme, bomby. Jo, jsem nevěděl, že s tou kabelkou se běhá tak dobře. Tak, co? Počkej, ne, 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 ne. Já už to fakt nedávám. Ale že si koukej tam na nás nějaký kočky. Ne, Jamie, tohle fakt nejsou kočky. To jsou ty holky, které mě celou dobu tady sledujou a já nevím, co vlastně chtějí. No dobře, tak to já se docela trapný, že mám teďka tady ten oblek, když stejně vidí, že jsem to já. Změna? Tak, super. Už jsem kompletně ready a já to nedám. Ty holky se na mě pořád koukají. Hele, Jamie, nemůžeš mi pomoct odsud nějak zmizet? Prostě si potřebuji vytratit těm holkám. Zkoušel jsem to doma, ale ty holky dokonce vědějí, kde bydlím. No, něco bych měl. Hele, takový skrytý úkryt, můžem to zkusit. No tak jo, i když ty holky už zmizely. No, ale prostě nasedneme do té kary a mizíme. Tak, a kde jsi nechal auto? Co to? Ne, takže o šanci chtějí utíkat. Oh je, vidíš to? To je přesně ono, jak říkám. Ne, čo si? Já mám auto. No tak pro něj běž, stejně chtějí jenom mě. Hele holky, já už se tady rozloučím s Jamiem a jsem váš. Ne, Junglesy, a teď už konečně půjdeš s náma. No, je to docela nepříjemný, ty holky mě normálně obklíčily. Dobře, dobře, hlavně v klidu. Já vím, že jsem miláček publika a máte mě hrozně rádi, jo, ale přece se o mě nepoperete. Ne, co to mele? Já vůbec nevím. Hlavně v klidu, holky, jo. Na každou se dostane, seženu vám merch, seženu vám úplně všechno teda zdarma. Nemůžu se mlátit s holkama. Wow, man, Jelly! Šlapni na to, šlapni na to! Dobrý, už jsem jim takhle jednou jel taxíkem, tohle bude easy! Ah, Junglesy, zvládli jsme to! Oh, tyjo, už jsem se bál, že mají taky auto, pojedou za náma, haha! Junglesy, nějaký divný zvuk, nevím co to! No co to? Mně upadlo kolo! Počkej, cože? Jak je tohle možný? Já nevím, asi by to nějak museli rozmontovat! Oni snad počítali úplně se vším, normálně ti utrli kolo! No co teďka, když jsme tady někdy zavřený v lese? No počkej, žádný strach, prostě tam to kolo. Já nevím, jak se tam dá namontovat zpátky. Čekaj, já nemám ani řidičák, abych to tam přidělal, já vůbec nevím. Hele, tak nezeptáme se třeba tamhle ty holky, jestli nám nepomůže. Co? Teď ta holka jede v tom s něma. No, tak to jsme máji. Ne, jenom já. Tak holky, vidíte to? Easy. Takže Junglesy, konečně seš náš. Já mám takový nápad. Vemte si Jamieho, však on chodí do posky víc a je takový pěknější vlastně než já. Nechcete jeho? Ne, chceme tebe. Teďka si hezky nasedneš do auta a jedeme. Ach jo. Jamie, tak díky za pěknou posilku, vůbec jsem si nezacvičila teďka. Možná už mě neuvidíš. Jo, Junglesy, tohle je možná tvoje poslední hodinka. Ty hodinka, tak to ještě dlouho. Tak holky, jdeme. Junglesova máma je tu. No, je to divný, ale Džungli mi tady říkal, že se něco děje. A fakt se asi něco děje. Ten Džungli je fuč. Ernie, posloucháš mě vůbec, nebo mě zase ignoruješ? No jo, snažíš se zapnout počítač na ty internety, mě je to jasný. Závisláček jako Džungles. Já jsem Džungli mu říkal, ať on neučí na ten počítač. Kde se to nacházíme? Já tenhle barák skoro vůbec neznám, holky. Co po mně chcete? No, prakticky nic. Jen si budeš muset vybrat mezi námi třema. Počkej, kde je? Tady se. Tak, která z nás tří se ti nejvíc líbí? Co? No dobře, budu se snažit to tady nějak ukecávat a mám docela velkou šanci se odsud dostat. Mají otevřený dveře a ještě k tomu dva východy. To zmáknu. No, neměl bys si mluvit tak nahlas, hňupe. Ne, oni to zavřeli. No dobře teda, některou z vás si vyberu, ale já vůbec nevím jakou. Žádná z těch tří není úplně jako ideální. No ale vybírej dobře. Ahoj, fešáku. No dobře, tahle má nějaký červený vlas, nějaká rudovláska a má, to jsou nějaký diamantový oči z Minecraftu nebo co. Tahle jako super štíhlounka, počkej, to má nějaký kříž na vybítání ďábla a tahle jizva na obličeji a vypadá hrozně zle a má ráda barbíny. Z těch tří holek fakt nevím, kterou si vybrat, ale co kdybych si vybral tuhle. No dobře, tak jsem pro tady tu prostřední, ani nevím, jak se jmenuješ, ale tuhle si vybírám. Ne, vidíte, holky, já jsem to věděla, že si vybere mě. Co? Jak to, že jsi vybral jí? To nevím teda, a co? No a teďka se poperte a je to. No za tomu, že on. Špatně si vybral. No au, holky, nechte to. Počkejte, počkejte. Dobře, vyřešíme to nějak jinak. Nejprve si tady zmapuj celý barák, který skoro vůbec neznáš a zkus odsud vypadnout. Potřebuji ještě prostě čas tady prolínout celý barák, takhle se odsud nedostanu. Hele, holky, víte co? Já si nevyberu ani jednu z vás zatím, jo? Potřebuji aspoň jeden den na rozmyšlenou. Prostě vás musím trošku poznat, chápete? No dobře teda. Jo, to zní asi fér. Tak jo, máš přesně jeden den na rozmyšlenou. Ale ani o den víc, ani o hodinu. Tak jo, to je paráda. Získal jsem si teda teďka jeden den, jako cud pláchnout. Co je tohle za bláznivý holky? A tenhle barák patří vlastně komu z vás? No, ten patřil nějakýmu před tebou. Taky jsme se optali, kterou si vezme. Nemohl se rozhodnout, tak jsme ho zakopali tamhle pod verandou. Cože? Takže když se jako nevyberu, tak je po mně. Nebojte, já si určitě vyberu. Nejprve si teda půjdu tady prozkoumat celý barák. To je mega děsivý, ty holky se asi
asi zbláznili, ne? To úplně tady jako na sílu chtějí kluka. Když je to tady hrozně malý, jsou tady dvě postele. Počkejte, holky, kde budu spát? Já jsou tady jenom dvě postele. No, jestli se moc neznáme, tak spíš jako na gauči. No, dobře, nesnáším spánek na gauči. To znamená jedno, tady s touhle barákou tady není žádná ani skrytá místnost, kdybych se tady mohl nějak procucnout. Nemám ani spacák, abych se probugnul. Jsou tady dva unikové východy a jinak brána. Odsud se mi nepodaří zmizet. Jungle už měl být doma, takže nastartuj káru a nebudu zachránit. Nějaký maruny ho asi unesli. Slyšíš? No, vidíš, jak umíš odpovídat. Nastartuj tu káru. Ernie ještě musí dělat něco na internetech, prý má hodně práce. Já si myslím určitě, že mi pomůže, když si koupím Junglesův merch na Real Geeku. Je toho tady strašně moc, obrovský výběr a to mi rozhodně pomůže, abych byl zase normální Jungles. Zkus to taky. Takže se o to postará maminka. Udělám kolový útok. Jdeme. Jenom budu muset projít celý Brookhaven, protože nevím, kde je Jungle. Jungle je moje dutě. Jedeme. No, co na stěl tu tady beru po zadním, že? Tak, Junglesy, už je to skoro 24 hodin a ty ses pořád nerozhodl, tak co bude? Poprvé jsem ve vířivce s tolika holkama a vůbec mi to není příjemný, totálně se bojím. Hele, dobře, já se teda rozhodnu, já nechci ani jednu, jaký mám říct, že nechci ani jednu, i když to řekl ten přede mnou a je teďka zakopaný pod verandou. Hele, holky, tak já to udělám jednoduše, prostě entitýky dva špalíky, co vy na to? Aha, ale bacha, jak vybíráš. Tak jo, entitýky dva špalíky, zachraňte mě někdo. Záchrana se blíží, Sokra dušilní zásoba, jedeme, hej vy machy, jsem tady, Sokra to je plot. Co to holky, máme tu nečekanou návštěvu, do zbraně, střílejte. Dobře Marunky, vzdávám se, ježišmarja, bunny hop, hopla hopla, já to nemůžu přeskočit, jsem myslel, že to bunny hopem přeskočím, dělejte se holky, jsem u vás, tak, tak, vybavenej, jak říkám, vzdávám. No to je dobře. Tohle byla léčka, vy blbky. A Sokra mamice došly na oboje. No dobře, tak holky, teďka už se vzdávám. Zastřelila jednu z nás. Ne, ne, počkejte, počkejte, to je moje máma, nestřílejte do ní. Aha, takže naše tchýně. Tak to počká, tu ještě zastřelit nemůžeme. Mami, já to jsem si myslel, že mi pomůžeš jako vždycky. To jsem si taky myslel, pojďte si přepočítala náboje. Ach jo, džungli, to je otrava. No mami, tohle je určitě náš konec. Normálně nás tady připoutali. Nikdo nám nepomůže, nikdo ani o nás neví. To bych si zase koby nemyslela, džungli. Ještě tady máme Ernieho. Mami, Ernie nám asi nepomůže. Vždyť je to kostra, to není možný. Všechno je možný, džungli, stačí věřit. Tak jo, teď vás tady budu hezky hlídat. Ani hnout. Začíná se nám to komplikovat. No to teda dost. Je po ní. Ta ženská ji zastřelila. Ta půjde první na ráno. Co to sakra? Kdo jí picnul? No vidíš, džungli. Ernie už je tady. No a kde jsi? Vidím tě. Já ho nevidím. Nevidím, kde je. Počkat, není na tom kopci. Au. Ernie, ty jsi takový další kula. Mami, počkej, jak se tam jako Ernie dostal a hlavně, kde vzal tu bouchačku? Džungli, my spolu někde chodíme na střelnici, no. No, každopádně, radši budu sám než s těma holkama, však je to šílený. Ale prosím tě, dobře jsme to ukočírovali. Vlastně se nic nestalo, teda nám ne, oni už jsou dead.